Dobré odpoledne. Se omlouvám za svůj poněkud krkolomný výstup. Vítám vás v klášteře Broumov na 5. ročníku broumovských diskusí. Tento ročník organizátoři věnovali tématu, které se domnívám v současnosti není v české společnosti tak zastoupené. Je to téma hrdinství a odvahy a panel, který já s velkou radostí uvedu, se bude věnovat specifickému odvětví nebo specifické odnoži tohoto, a to je odvaha a hrdinství v politice. Já teď na úvod bych si dovolila vypomoci si jedním citátem, který zní: bez osobní odvahy a odpovědnosti nelze dělat politiku opravdovou, demokratickou a lidovou. Autorem tohoto citátu je prezident a zakladatel Tomáš Garrigue Masaryk. A přátelé, přiznám se vám na rovinu, že když člověk je v úzkých, tak prostě vytáhne Masaryka. Protože když se podíváte na současnou politiku, dnešní panelisti možná nám tohle potvrdí, tak zdá se, že není tak úplně o odvaze či hrdinství, spíše je o umění oslovit co nejvíce lidí, umění vyhrát jejich hlas, i třeba s pomocí slibů, které nejsou realizovatelné, nebo třeba i s pomocí vizí, které nejsou pravdivé, protože sice to není pravda, ale mohla by být, že to se říká často v dnešní době postfaktické. O tomhle všem, o tom, co se odehrává v zákulisí české politiky, zda je v ní vůbec prostor pro odvahu a hrdinství, a nebo zda umění politiky je v přímém jaksi kontrastu právě s odvahou a hrdinstvím. O tom se s námi dnes přišli povídat následující dáma a pánové. Teď je pozvu na pódium v abecedním pořadí s dovolením. První host Jan Farský, poslanec Starostů a nezávislých. Dobré odpoledne. Jako druhou pozvu paní Miroslavu Němcovou, poslankyni Občanské demokratické strany. Dobré odpoledne. Třetím je pan Milan Štěch, předseda Horní komory parlamentu, předseda Senátu za ČSSD, stále ještě. Dobré odpoledne. A tím čtvrtým pozvaným je pan Petr Vokřál, místopředseda hnutí ANO a budoucí exprimátor Brna. Dobrý den. Omlouvám, tu běhám na jihlách trochu. Nejprve, než se pustíme do diskuse, tak bych poprosila každého z vás, milých hostů, kterým děkujeme, že jste pozvali, že jste přijali pozvání do Broumova, abyste nám řekli pár slov k tomu, co si představujete pod pojmem odvaha a hrdinství v politice. Můžete si když tak sednout, první bude hovořit, vlastně všichni si můžete sednout, děkujeme. A prvního bych o slovo požádala pana poslance Farského, který mimo jiné říká, cituji, aby politik prosadil svoji vizi, musí získat většinu. A hrdinství v klidných dobách většina nepožaduje. Většina si žádá průměr a tak také volí. Je to vaše. Děkuju za pozvání. Hrdinství v politice já považuji za to, když někdo je schopen nehledět jenom na okamžitý výstup a výsledek v prvních následujících průzkumech volebních, ale dokáže jít za vizí, která i třeba nějakou dobu může být nepopulární. Ale má ten politik, který má odpovědnost za budoucnost a který dokáže unést. Pane Farský, já jsem vám zapomněla říci, že máte zhruba 5 až 7 minut. Což se omlouvám, to jsem si uvědomila až poté, co jste se chopil mikrofonu. Čili můžete to více rozvést. Mimo jiné, vy když říkáte, že jaksi dnes vítězí politici, kteří umějí oslovit většinu, tam tedy řadíte i sebe?
Tak já nevím, jestli z 5% volebního výsledku jde mluvit o tom, že jsme dokázali oslovit většinu, ale děkuji. Mě bylo trošku hloupé urvat si hned na začátek 5 až 7 minut času vzhledem k osobnostem, se kterými sedím na pódiu. Tak, pane Farský, ale si vezmu. Ale máte pravdu, možná by bylo dobré skonfrontovat si své myšlenky hned na úvod, uděláme to takto, díky, to je dobrý nápad, tak možná proto, ať se teď ujme slova paní Němcová, udělá svůj vlastní, řekněme, výkop a potom zase se dostanete ke slovu vy až poté, co tedy obejdeme všechny takzvaně. Dobrý den, přeji pěkné odpoledne, děkuji také za pozvání. Jestliže mám teď jenom v tom výkopu zhrnout, co si myslím, že je potřeba jako nějaký faktor pro politika, v němž se má odrážet odvaha a neřeknu teď hrdinství, protože hrdinství nechávám ještě na další debatu a do jiné kategorie, ale ta odvaha, tak si myslím, že to má být hlavně v tom, aby stál za tím, co si myslí a nebál se to říkat. Na mě působí v poslední době poněkud tíživě to, že když jsem přemýšlela nad tímto tématem a vrátila jsem se do dob mých počátků v politice v roce 1992 v komunální politice v mém městě, tak se vlastně o odvaze v politice vůbec nebylo třeba bavit. A teď mám dojem, že kamkoliv přijdu, tak mi všichni říkají, vydržte a buďte odvážná, nebo čtu, chce jít do politiky, chce odvahu. A tehdy jsem to slovo tak frekventovaně neslyšela. Takže mám dojem, že teď, když dám nějakou na tu druhou misku vah, je-li na jedné misce vah odvaha, tak na druhé musí být obava nebo strach, tak mám dojem, že ta obava a strach prostupuje nějak společnosti a vyvolává poptávku po odvaze a to mě v politice mírně zneklidňuje, nebo trochu víc zneklidňuje. Paní Němcová mimo jiné říká, že i dnes v relativně klidné době je odvaha velmi potřebnou silou. Bez ní nebudeme společnosti lidí zdravých a vlastně ani živých. Třetím na úvod je pan Milan Štěch, který pro změnu má trochu odlišný názor, říká, zatímco odvahu v politice vidím jako zřejmé a snadno uchopitelné téma, ke spojování hrdinství a politiky jsem spíše zdrženlivý. Domnívám se, že by nebylo dobré stavět moudrá politická rozhodnutí na roveň hrdinství. Neměli bychom rozšiřovat význam tohoto tak silného slova, aby nebylo rozmělněno. Tak musím to potvrdit, psal jsem to. A děkuju za slovo, děkuju za pozvání. Opravdu, já si myslím, že my bychom neměli tím pojmům, který mají velkou váhu a měli bychom k ním přistupovat s úctou, tak bychom neměli rozmělňovat. Já vím, že slovo hrdinství má synonyma, ale já spojuji hrdinství s něčím, co je spíše toho fyzického obsahu. To znamená, že ten dotyčný, o kterém chceme hovořit, že hrdina, prostě nasadil to nejcennější život, aby udělal něco dobrého. Ať už to je obrana vlasti, záchrana života a tyto věci jsou spíše spojované se zlomovými okamžiky naší historie a já jsem rád, že patřím k generaci, která až tak příliš to fyzické hrdinství nemusela projevat, protože jsem se narodil v roce 53, ano, určitě tam byl období jako rok 68, kdy ale mi bylo 14 let a myslím si, že jsme měli velké štěstí. My jsme vlastně první generace, který jsme za svůj život na tomto území, kde žijeme, nepoznali válku. A je nejhorší, jak řekl asi, když matky oplakávají syny, kteří padly na bojištích válek. A co se týká té odvahy, to už je něco jiného. Odvaha samozřejmě je věc, s kterou jsme konfrontovaní skoro každodenně, a nejenom jako politici, ale i vy jako lidé, a především si myslím ve smyslu, když teda mluvíme o té společenské problematice, aby jsme nebyli lhostejní. Aby jsme měli lhostejnost, protože ta lhostejnost může přivodit mnoho, mnoho zla, a myslím si, že se nám to také v minulosti jako našemu státu nebo našemu prostředí nevyplatilo. Ale ono se to, víte, v tom okamžiku, když se ty dějiny nebo ty věci odehrávají, ono se to těžko rozpoznává. A souhlasím s tím, už to asi bylo řečeno, že je potřeba ty věci formulovat, jak je člověk cítí a jak je přesvědčený. My můžeme být každý přesvědčen o něčem, to je naše pravda, my většinou, aspoň já věřím, že většina lidí to dělá na základě svého přesvědčení, že to nehraje,
ale ono taky to dlouho to hraní, že něco formuluje a přitom o tom není přesvědčený, se časem pozná. A myslím si, že to je ta přirozená odvaha, aby říkal věci tak, jak je vidí a také je tak prosazoval. Ale myslím si, že jsme demokratická společnost, že každý z nás musí být nakonec připraven přijmout ten většinový názor, pokud se k němu dospěje demokratickými prostředky. Tam je velká polemika, jestli dneska máme všichni rovné podmínky, jak občané, tak i politici, nakonec i politici občané, protože vliv médií je enormně silný a zejména elektronická média můžou vytvářet určitý obraz, který nemusí být obrazem pravdivým, ale veřejnost velmi ovlivňuje. Takže toto téma je opravdu široký. Hrdinství je pro mě teda takové drobné jakoby tabu, to spolu s fyzickými záležitostmi. Odvaha si myslím, že je velmi aktuální téma a myslím si jako občané, že bychom tento pojem měli v sobě pěstovat, měli bychom ho šířit a měli bychom i umět ocenit lidi, kteří projeví odvahu v pravý čas. Děkuji. Pane Štěchu, vzhledem k času, který jste teď hovořil, vybral jste si tu svou část, nebo ještě budete chtít poté hovořit? Dobře. Já bych ještě chtěla vedle hostů v sále pozdravit i diváky na streamu webu ČT24. Dobré odpoledne i vám. Doufám, že si náš panel užijete. A posledním, který teď buď udělá výkop, nebo rovnou to řekne celé, je pan Vokřál, místopředseda hnutí ANO a stále ještě primátor Brna, pokud se nemýlím. Pane Vokřále, vaše slova jsou, v poslední době jsou politika i její představitelé spojováni spíše s nectnostmi. Je tedy odvážné už do politiky vstoupit a dát tak v sázku přinejmenším vlastní pověst. Vy jste z hnutí ANO, ty nečestné lidi vidíte i ve vlastních řadách? Já si myslím, krásné odpoledne, já si myslím, že slušní a neslušní lidé jsou bez politické příslušnosti, že to je napříč. A je o tom, kde se jich nachází více. Já bych ale se vrátil k tomu, co tady padlo už, o té odvaze. Já to sdílím podobně jako pan Štěch, že to hrdinství mám spíš spojený opravdu s tím fyzičným, ale s tou odvahou. A já když jsem vstupoval do politiky, tak jsem si vůbec nemyslel, že jsem nějakým způsobem odvážný. Prostě jsem to považoval v tom daném okamžiku za správné. Já jsem se pohyboval předtím trochu v té obchodní sféře, byl jsem zvyklý rozhodovat a připadlo mi to normální. To znamená, otázkou ještě zůstává, zda odvaha v politice, anebo strach v politice, co je vlastně silnější. Zda tu odvahu de facto necítíme jako něco, co silně kontrastuje s tou obavou třeba rozhodovat, nebo obavou do té politiky vstupovat, s tím strachem, který de facto ta politika tak trochu nabízí. Budu zvolen, nebudu zvolen, vy jste řekla, nebudete možná primátorem, jo, za 10 dní, to pravděpodobně je pravda. Prostě to k tomu životu patří a myslím si, že důležité je prostě se v daném okamžiku umět rozhodovat, postavit se za svůj názor. Vy jste říkal, že všichni se opírají o Dalajlámu, já bych si tady, pardon, o Tomáše Garrigua Masaryka, já bych si tady půjčil Gandhiho, že udělat věc, které se bojím, je první krok k úspěchu. Já si myslím, že to je to, co bychom měli dělat, mně to připadne normální, ale neměli bychom se bát rozhodovat, neměli bychom se bát jít za svým názorem. Takže otázka ještě, zda to skloňování té odvahy v té politice není dáno tím, že se ztrácí nebo roste strach z rozhodování a vůbec z takových těch existenčních potíží, které my, a teď už se musím považovat za politika, my politici občas v tom každodenním nebo v tom periodickém cyklu těch volebních období prožíváme. Děkuji. Ještě bych se ráda zeptala pana Farského, protože mluvil krátce, abyste více rozvedl to, jestli tedy se řadíte k tomu průměru, pakliže říkáte, že lidé dnes vybírají průměr a vy sám jste tedy byl vlastně loni zvolen poslancem. Víte, mně přijde, že hrdinové vlastně, že jsou chtěný, že jsou určitým vzorem, ale tak jako kdyby skoro společnost byla radši, když už jako nejsou mezi námi. Že když ty hrdinové se objevují, tak oni jako provokují, oni jako nás nutí ptát se a
obstál bych na jejich místě úplně stejně, dokázal bych se rozhodnout správně. A to jsem se pokoušel trochu provokativně, než jsem byl vzván k tomu a do toho sborníku, který tady vycházel na začátku, sepsat, že vlastně jsou i období, který vyloženě hrdinství, a pro mě to je fakt kategorie, která je vysoko a skoro bych řekl, že v současné době i ji nechci spojovat s politikou, protože vlastně si toho hrdinství vážím tolik, že nechci, aby bylo nějak inflačně nadužíváno. Že prostě jako klidná, pohodlná doba a to vyvolává ve volbách potřebu spíš té jako klidu, ale až průměrnosti, ale možná i slabosti. A prostě takový lidé pak zpravidla dovedou tu společnost ke složité, náročné době, která zase v těch volbách pak generuje spíše ty odvážné, silné osobnosti, které pak zase dokáží tu situaci uklidnit, aby se přišla ta klidná doba, která pak vygeneruje zase ty slabochy, kteří je dovedou k té složité době. Že prostě je to cyklus, který tady probíhá. A já si myslím, že jsme docela v té klidné době. Byť je mnoho věcí, které mě vytáčí, vadí, tak já pořád věřím v sílu demokracie, že i ty populistické útoky a mnohdy zneužívání moci a postavení, že prostě jako síla demokracie a institucí a i volba občanů, že dokáže korigovat. A proto i dnešní politika, já kdybyste se mě zeptala, jestli tam vidím nějakého hrdinu, já bych ho nedokázal pojmenovat. Já bych se díval do minulosti, ale v současné době nemám pocit, že i většinově lidé vlastně jako vyžadují hrdiny, protože oni jim jsou tím každodenním apelem, jestli mají nebo nemají takovou sílu. A já si tím vysvětluji to, že prezidentské volby vyhrál Miloš Zeman. On je prostě generálním odpustkem. On nese všechny hříchy, se kterými bychom mnozí rádi bojovali, ať už je to nezdravé stravování, sprostá mluva, nehezké chování, alkohol, no tak on mě jako nevyzývá k tomu, abych se polepšil. On mě říká, to je v pořádku, klidně ty hříchy si drž dál. Takže já si myslím, že to je prostě produkt této doby, která je vlastně pohodlná a klidná a když už je nějaké nebezpečí, tak se hrozně špatně pojmenovává. Když pan Farský hovořil o tom, že teď je ta klidná doba, ve které vládnou slaboši, myslím, že jste to nazval takto, a že až přijde ta těžká doba, že zase budou vládnout lidé odvážní, tak paní Němcová se trošku zatvářela pobaveně, tedy řekla bych, proč? No já jsem spíš přemýšlela nad tím, když se to samo vlastně nabízí, když slavíme 100 let výročí samostatného státu a když můj vážený pan kolega Štěch říkal o tom, že naše generace, já jsem ročník 52, takže ještě o rok starší, tak že jsme nezažili válku a tudíž na to téma hrdinství, že jsme neměli ten bezprostřední dotyk s tím hrdinstvím, myslela jsem na to i při řeči pana kolegy Farského, tak takovou zvláštní válku jsme zažili, protože ten, kdo žil v totalitní společnosti, tak měl všechno, všeho málo a svobody nejméně. A kdo nemá svobodu, tak přece žije v nějakém válečném stavu. Jestliže nejste svobodní, tak se něco děje mimořádného. A myslela jsem na to, že v těch 100 letech ty hrdinové, abych neutekla z toho tématu, abych řekla, tak teď se budeme bavit jenom o odvaze a hrdiny necháme někde na pomník, tak jsme je zažili v těch dvou fázích, kdy jsme byli svobodní, zhruba těch 50 let první republiky a dnešní doby, takové ty hrdiny, o kterých Masaryk, když tedy použijeme jeho věty, té drobné práce a ono to vyžaduje svým způsobem hrdinství, vždycky znovu se nastartovat, vždycky znovu jít čelit problémům, stokrát zdolat to, co se zdá nezdolatelné a zase znovu se nadechnout a jít, tak to je možná takové hrdinství s tím malým, ale já bych to do této kategorie zařadila v každém případě. A pak byly ty případy z té doby nesvobody, ať už to byla válečná léta, nebo potom komunistická léta, kdy přece tady hrdinové byli a kdy jim šlo o ten život, kdy prostě seděli ve vězeních, přicházeli o životy, celé rodiny byly perzekovány,
odcházeli od nás, naše společnost dodnes cítí ten ohromný deficit, kolik talentovaných, nezměrně chytrých lidí, vzdělaných, připravených, schopných pracovat pro vlast odešlo. A tohle to prostě bylo hrdinství, které nás provázelo obdobím tragickými i obdobími, která byla plná naděje, ať už to bylo to období první republiky nebo druhé. Tak já jenom jsem přemýšlela, když jste mluvil nad tím, že v žádném případě jsem se nějak neusmívala tomu tématu, že teď žijeme v klidné době a potom přijdou teprve ti velcí hrdinové, kteří zase budou muset ukázat, zda na to mají nebo ne, ale spíš jsem si dělala takovou rekapitulaci toho, že tady vždycky v každé době bylo zapotřebí nějakých tahounů, kteří ukazovali, co, kudy asi vede ta správná cesta pro společnost, že se k ní třeba ze strachu, z pochopitelného strachu, v totalitní době nebyli schopni všichni přidat, přestože si doma šuškali a vyprávěli a opatrně si to říkali s kamarády, že vědí, že tahle ta cesta je správná, tak bylo dobře, že ji někdo ukazoval. A proto já myslím, že i do toho našeho dnešního debatu toto povědomí o těchto lidech patří, že to byli ti, kteří v každé době dokázali udělat něco, na co třeba nám ostatním buď to chyběla odvaha, nebo jsme prostě z nějakých důvodů byli nedostateční. Já se tedy přiznám, ještě nejsme v diskusi, to se teprve rozjedeme, ale já se přiznám, paní Němcová, že jsem to vaše pobavení vnímala trochu jinak, protože často mezi lidmi zní to, ta nespokojenost se stavem české politiky a s tím, že oni říkají, no ale to ještě nevíme, co teprve přijde. Čili když pan Farský říkal, že těžká doba si žádá silných, odvážných lidí, tou těžkou dobou můžeme vnímat i jaksi hrozbu recese, o které se mluví, že přijde v nejbližších letech, tak jsem měla za to, že se usmíváte nad tím, zda ti příští budou opravdu těmi odvážnými. Tak abych pravdu řekla, tak fakt nevím, že jsem se usmívala, ale jestli ano, tak je to dobře, protože manžel mi vždycky říká, víc se usmívej. už podvědomě ho poslouchám. Ale určitě já myslím, že to tak vždycky je, že v takových těch klidných dobách i člověk doma někdy ve svém soukromí, ve svém okolí, někde cítí, že se sbírají nějaké mraky a že něco přichází, ale že je buď to přesně neidentifikuje okamžitě a neumí nastavit všechny mechanismy, které v tu dobu má k dispozici, aby včas udělal, co je potřeba a tím pádem eliminoval ten možný dopad. A když to neumí chytit v tu pravou chvíli, tak potom už jenom takzvaně hasí požár a myslím si, že takhle to bude, že nemyslím, že je lidstvo mě vždycky zmaté, nebo nezmaté, ale připadá mi neuvěřitelná teze, že všechno už se bude vyvíjet vždycky jenom a jenom k lepšímu. Já nenacházím oporu v minulosti, moc bych si to přála, ale nenacházím oporu k tomuto tvrzení, ať už se to týká, já nevím, životního prostředí, ať se to týká ekonomiky, ať se to týká čehokoliv. Tak já jsem ten, kdo počítá s tím, že bude i hůř. Nemaluji si jenom to, že musí být za každou cenu líp, že zas musíme poskočit o kousek dál, ale počítám i s tím, že bude hůř. A jako každý člověk se toho asi i trochu bojí, obzvlášť podívali se do toho soukromého zrcadla, lekne se, co by se mohlo stát v jeho okolí nejbližším, to je první, co měříte. A potom se podíváte i na stav té společnosti. My jako politici určitě musíme opustit i to soukromé zrcadlo a podívat se do toho velkého politického zrcadla a zkoušet nějak identifikovat ta rizika, která jsou a která vždycky budou. Já vám prozatím děkuji. Agentura Ipsos zpracovala pro Broumovské diskuse průzkum veřejného mínění na téma, co si Češi myslí o odvaze a hrdinství. Upřímně se přiznám, že mě výsledky toho průzkumu překvapily. Tak například otázka, kdo byl nejznámějším hrdinou minulosti, což docela i koresponduje s tím, o čem mluvili naši diskutující, protože také jste se obraceli do minulosti, obraceli jste se do let válečných, tak ale ten průzkum vyšel jinak. Například parašutisti Gabčík s Kubišem skončili až na 7. místě, to jsem nečekala. Milada Horáková není v tom seznamu vůbec. Na prvním místě Jan Hus. Jan Palach druhý, Václav Havel třetí, Tomáš Garrigue Masaryk čtvrtý, televizní střihač Michal Velíšek pátý,
Zde myslím hraje roli i výroční ocenění pojmenované, které nese jeho jméno a které dostávají stateční lidé, kteří vykonali nějaký velký čin v tom daném roce. Šestý Jan Žižka. Než se dostaneme k odvaze v politice, mohl byste každý z vás říci, kdo byl pro vás nějakým konkrétním hrdinou v minulosti? Když tak možná pan Štěch dlouho nemluvil, aby se toho teď chopil. Jak jsem řekl, tak já to slovo hrdinství spojuji spíš tím fyzickým, tak určitě to byli lidé, kteří šli jak na západní, tak na východní frontě. Byli to naši legionáři, kteří věděli, že dobít se do toho Vladivostoku bude velmi těžké, ale oni byli přesvědčení, že dělají to nejlepší pro svoji vlast. A samozřejmě, že každý se chtěl dostat k té rodině, tak já to opravdu spojuji s těmi lidmi, kteří bojovali za svobodu na naší země. Pochopitelně, že se dá říct zcela správně, že hrdiny byli lidé, kteří se postavili zlu, určitě Milada Horáková, určitě svým způsobem hrdinou byl Pavach, i když někteří ještě dneska zpochybňují jeho čin, že to bylo škoda, to byl malý člověk, ale myslím si, že to byly hrdinské činy. Samozřejmě možná, že si je uvědomíme s odstupem několika desetiletí. Takže asi takto, abych řekl jenom některé vojáky a jiný nemenoval, by nebylo seriózní. Víte, že každý rok navrhujeme a vyznamenáváme lidi, na který jsme třeba předtím vůbec jsme o nich nevěděli. My se o nich dovíme teprve z těch historických pramenů a i dneska, kdy už třeba oni 20 let nežijou, tak teprve dostanou ocenění řád bývýho a podobně. Takže asi takto. Petr Vokřál? Tak samozřejmě těch hrdinů z hlediska třeba té druhé světové války by se dalo jmenovat více. Já mám tu čest se občas potkat s panem generálem Bočkem, což je zcela nepochybně jedna z významných osobností, jeden z těch hrdinů. Ale pokud se bavíme o té vazbě s politikou, tak pro mě opravdu ten postoj třeba Milady Horákové je pro mě jako opravdu tím vyjádřením toho postoje, kterého bychom si měli vážit. A potom v těch novodobějších, tady souhlasím s tím, že ta totalita nás de facto, na jedné straně my jsme viděli toho nepřítele, ale těch hrdinů, o těch jsme moc nevěděli. Oni byli tak jako pod povrchem. Všichni jsme věděli, že se mluví o Havlovi, že se mluví o dalších osobnostech, ať už žijících v Čechách nebo v exilu. A takže já bych si půjčil právě Václava Havla, protože si myslím, že to je další z těch symbolů, který nejenže byl tím hrdinou pro nás v tom období té nesvobody, a to přesto, že řada z nás, většina z nás asi nikdy neměla tu možnost se s ním v té době vůbec potkat a vůbec jako přijít s ním v tom do toho osobního kontaktu, ale už ta ikona, která plula tím vzduchem, tak si myslím, že tím hrdinou pro nás byl, nebo alespoň pro mne, a nakonec to vyvrcholilo i v té době té euforie po tom roku 80, kdy opravdu sehrál tu dominantní roli toho hrdiny, který ten národ potom následoval. Jan Farský. Když je ten panel, že to je o hrdinství v politice, tak já bych určitě jmenoval dva a oba dva vzešli z té těžké doby a přivedli republiku do období, doufám, že čím dál delšího období klidu a prosperity, tak to byl Tomáš Garrigue Masaryk a Václav Havel. Oba dva byli stateční, dokázali, když byli přesvědčeni o své pravdě, tak i bez ohledu na ty dopady, které to mělo na přímo jejich osoby a jejich blízké, tak dokázali za tou pravdou stát, za to přesvědčení a jít do rizika, nevolit tu jednoduchou, pohodlnou, konformní cestu, ale dokázali tím, že si za svým stáli, tak tu společnost posunout z mého pohledu razantně k lepšímu. Kdybych si měl vybrat jednoho hrdinu, vybírá se opravdu těžko, protože hrdinů máme hrozně moc za války, Gabčík, Kubiš, Opálka, ale třeba to, tam, kde pro mě je takovou osobností hrdinou, a teď já se omlouvám, pevně doufám, že neskomolím jméno, byla paní Moravcová, která jako v rámci odbojářů, to je pro mě úplně neuvěřitelná osobnost. Ona věděla, co jí bude, věděla, jako podle mě věděla, co jí čeká a co čeká i její rodinu. Ona nepřísahala v rámci svých služební povinnosti, že toto vykoná. Ona přesto to vzala jako
kroky, které musí udělat. A to je pro mě úplně nepředstavitelná odvaha a odhodlání, který ona v sobě musela mít. A paní Němcová? Když mi bylo 17 let, tak se zapálil Jan Palach a každému, komu je 17 a je svědkem takové události, tak v něm zůstane zaříznutá, jak nejhlouběji to jde, protože to je ten nejcitlivější věk, v němž vnímáte takovéhle zásadní věci v životě. Tak aniž bych chtěla snižovat nebo nejmenovat všechna jména, která by tady měla dále zaznít, tak pro mě ten první a hluboký a otřes, kdy jsem si uvědomila, co všechno je schopen člověk udělat ve chvíli, kdy ani to po něm nikdo nepožaduje, kdy jenom on ví, že ta společnost takhle dál nemůže jít a chce jí zastavit, ať se děje, co se děje, použije toho mezního prostředku, tak pro mě to byl tenhle ten mladý muž, po něm Jan Zajíc. A krásně to napsal Jan Zábrana, na kterého se bohužel zapomíná, a ten do svých deníků si zapsal větu: Místo, aby ten den odešel domů jako jiní kluci, odebral se ten den do dějin. A já pořád tuhletu větu mám tak obtisknutou v sobě, že pak samozřejmě přišlo všechno, co jsem si chtěla nastudovat, dohnat to, co jsme se ve škole neučili, pochopit, co byla první republika, kteří lidé ji formovali, co se dělo během války, kdo byl potom. Tak když řeknu ještě druhé jméno, tak řeknu generál Tomáš Sedláček, s nímž mě svedla to, že už jsem byla v politice a měla jsem příležitost setkávat se jak s politickými vězni, tak s těmi lidmi, kteří byli opravdu hrdiny druhé světové války. A pan generál Tomáš Sedláček a je heslo nikdy se nevzdávat, tak to je asi ta druhá věta, kterou pořád mám před očima, ať se děje, co se děje, tak vzpomenu na Jana Zábranu, jak píše o Palachovi, a vzpomenu na Tomáše Sedláčka, nikdy se nevzdávat, protože si myslím, že to je pro mě docela silné vodítko k tomu, abych věděla, co v kterou chvíli mám dělat. Když Češi a Češky dostali dotaz na hrdinu minulosti, tak nejčastěji uvedli mistra Jana Husa, kdežto u dotazu na hrdinu současnosti 30% uvedlo, že neví. Což možná souvisí s tím, že máme doby poklidné, doba nepřeje hrdinským činům. Podle mě to není úplně tak. Samozřejmě jména lidé uváděli. Na druhém místě uvedli opět televizního střihače Michala Velíška, na třetím místě hasiče, na čtvrtém záchranáře s lékaři, na pátém obecně každého člověka, který pomůže druhým, a až na šestém místě, to mě překvapilo, české vojáky na misích. Úplně nevím, kde vzniknul tento deficit v povědomí o tom, že čeští vojáci si zaslouží ocenění a úctu za to, co dělají. Či zdá, ten dotaz už není vnímán jako příliš politický, kdy prostě část veřejnosti ještě z dob studené války jaksi touží po míru, který je tedy spjat i s tím, že se neangažujeme v žádných válečných konfliktech. Co myslíte, pane Štěchu? No, je to diskuzní fórum a budu hovořit tak, jak... Jinak shodou okolností vy jste ze strany, jejíž jiný člen, bývalý ministr zahraničí, pan Zaorálek, vlastně prohlásil, že je pro stažení vojáků z mise v Afghánistánu. Co o tom soudíte vy? By mě také zajímalo. No, já jsem si sválně pustil DVTV, kde snad to řekl poprvé, a já jsem tam vůbec tu větu neslyšel. Opravdu jsem ji tam neslyšel, slyšel jsem, že on použil citaci nějaké političky, nevím, jestli to byla Američanka, která v tomto směru teda hovořila, ale on to jako takto nevyslovil. A já ho tady nechci bránit, já si myslím, že to je chyba. Vůbec ale pak na tiskové konferenci v parlamentu to řekl. Já si myslím, že je o tom chyba, že o tom začali politici mluvit. Myslím si, že je velká chyba, že také uniklo to, že ta akce, která měla jaksi nějakým způsobem odvést to, co provedli talibanci našim vojákům, tak se neměla dostat nikdy ve. To byla strategická chyba v řadách asi armády, ale já nejsem ten, kterým by to měl vyhodnocovat, to si musí vojenské služby vyhodnotit. A myslím si, že v této době samozřejmě musíme držet basu. Musíme držet basu, jsme tam, je to náš závazek spojencům, nakonec asi všichni, vyjma pana Vokřála, jsme proto hlasovali, pro mise. A samozřejmě z druhé strany
je potřeba, pan Vokřál není poslanec ani senátor, takže neměl tu možnost. A měli bychom samozřejmě v rámci struktur NATO, v rámci spojeneckých závazků a našich jednání hovořit, jakou formu taktiky, aby byla asi účinnější, než je, protože popravdě řečeno byl bych nerad, abych se dožil, že budeme konstatovat, že vlastně to dopadlo, já nevím, třeba jako před mnoha lety ve Vietnamu a podobně. Takže je to velmi složitá otázka, není na ní jednoduchá odpověď, ale v tomto případě pokračujeme, máme tam závazky a musíme držet naše kolegy, vojáky, kteří tam jsou i v jiných armádách. No a není paní Němcová trochu smutné, že o ocenění a úctě vůči vojákům na českých misích se hovoří z pravidla tehdy, když některý z nich na té misi zemře? Ta smrt každého vojáka vždycky znovu připomene vlastně, co se děje. Myslím, že je to tak, že dokud, teď to zní možná krutě, dokud nezemře některý z našich vojáků, tak část společnosti bere tu jejich misi a souhlasí s ní jako samozřejmou, jako něco, co uvědomují si její rizika, uvědomují si, že tam možná zemřít mohou, ale teprve, když se to stane, tak je to jakýmsi momentem zastavení, který vás přinutí nějak k tomu zaujmout stanovisko. Pro někoho se to stanovisko nemění, protože řekne, věděl jsem to, vím, co mi se obnášejí, souhlasím s tím a jsem připraven i na to, že i ti čeští muži se vrátí domů v rakvi. Vím, že takhle ty mise mohou dopadnout. A pak jsou ti, kteří si to možná ani nechtějí připustit, že si myslí, že je tak dokonale možné zajistit nějakou bezpečnost na krizovém místě, že se vlastně tohle nemůže stát a že je to jenom nějaké selhání a teď se hledá viník, kdo za to selhání může. Místo, abychom možná našli odvahu si přiznat, že nežijeme v bezpečném světě, že jsme se přihlásili k silám, které chtějí v některých místech ta rizika nějakým způsobem minimalizovat a že za takovouhle cenu, to znamená, že za cenu lidského života se vlastně vykupuje i ta bezpečnost, která v minulosti se vykupovala také za stejnou cenu. Myslím, že část veřejnosti, třeba v dobrém slova smyslu i ta pacifistická, která si nepřeje, abychom se účastnili jakýchkoliv účastí. Já jsem na tom druhém polu, já si myslím, že máme být těmi, kteří jsou a umí se postavit proti zlu i svědomím, že za to zaplatí tu nejvyšší cenu. Tak ta část pacifistická společnosti tohle to odmítá a zemřeli někdo, tak oba dva ty tábory se dostávají samozřejmě v tu chvíli k tomu konfliktu, protože jeden z nich, ten pacifistický, říká, já jsem to od první chvíle tvrdil, neměli jsme tam chodit, nikdo by se sem ten rakvi mrtvý nevracel. A teď se začne rozvířet debata, která mě vnitřně bolí, obzvlášť ve chvíli, kde se to stane úplně čerstvě. Je tady rodina, která se musí zpamatovat z toho, že přišla o svého člena a teď se začne dohadovat ty dva tábory o tom, jestli tam máme být nebo nemáme být a co by pro nás bylo lepší místo, abychom v tu chvíli, třeba velmi souhlasím s tím, co tady řekl teď pan Štěch, drželi tu basu a řekli jsme, jednou jsme se rozhodli, jednou jsme tam šli a prostě nepřipadá v úvahu, abychom vlastně ještě tímto zpochybněním řekli, tak ti kluci tam padli úplně zbytečně, vůbec, kdybychom my k tomu nedali souhlas, tak by tady mohli být. Já to takhle nevidím v tom slova, nebo lépe řečeno chci říct, že si nemyslím, že uvažujeme teprve ve chvíli, kdy zemřou, ale je to takový moment, který nějak probudí podle mě i ty síly, které v tu chvíli by měly spíš mlčet a vzdát nějakou lidskou úctu a poděkování vnitřní tiché těm, kteří nasadili víc, než kolik nasazujeme my. Mně tedy trochu přijde, že skutečnost, že ti vojáci na misích v průzkumu skončili až šestí, to není špatné ocenění, ale
čekala bych to trochu výše. Za to trochu nesouvisí i s tím, jak silně to jejich angažmá vnímají politici, protože to není tak, že by se česká politika nezajímala o dění ve světě, ano. Tak ohledně migrace to tady máme spoustu politických témat a velikou agendu, vyhrávají se s ní i volby, ale vlastně ta realita, která se odehrává třeba v těch válečných konfliktech, ve kterých se Česká republika, na kterých se podílí, tak ta už se v těch politických agendách tolik nezobrazuje, ano. Jestli ta politická reprezentace, nechci říkat část viny, ale část odpovědnosti za to, že to téma vlastně, že na ně nahlížíme z hlediska bezpečnosti jinak. My se bojíme tady doma, ale ty vojáky máme venku, pane Farský a pane Vokřále. A ti tam reálně riskují své životy. A oni jsou v první linii, ale oni jsou v podstatě linii za nás. Oni tam brání Českou republiku a jsem rád, že ji nemusí bránit až na hranicích naší země, ale že prostě o tu bezpečnost a o ten základ, aby to nebylo tím průšvihovým územím, který ten konflikt rozšíří až do Evropy, že je tak daleko od nás. Já jsem za to rád, jsem jim vděčný za to, že tam jsou. A i ten jejich postoj byl oproti v tomhle případě některým politikům, kteří z mého pohledu selhali jako ex-minister Zaorálek, tak byl jednotný. A nikdo z těch vojáků neříkal, a vraťme se, utíkejme odsud. Naopak, oni řekli, jako to je mise, která začala, do které jsme šli, víme, že je riziková a je nesmírně důležité v ní pokračovat. A v tom byl velký rozdíl. Já jsem rád, že v těch průzkumech se neobjevili ti politici aktuální, kteří šíří mezi lidi strach, aby mohli vypadat odvážní. Že tam neslyšel jsem ani šéfa SPD Okamuru, ani prezidenta Zemana a nakonec v poslední dobu ani Andreje Babiše. Protože to šíření strachu na to, aby mezi lidi rozhodili ty obavy a tu negativní emoci na to, aby se pak mohli tvářit jako ty zachránci, je hrozně lákavý. Funguje to evidentně a jsem ve volbách a jsem hrozně rád, že v tom průzkumu se to neprojevilo. Třeba se ta doba posunula. Byl bych rád, kdyby to většina lidí ve finále prohlídla. Mě tam, musím říct, ne, že bych si nevážil mistra Jana Husa, ale vlastně mě je to líto, že je na prvním místě mistr Jan Hus, že nemáme hrdiny. Koho byste tam dal vy? Zmiňoval jsem Václava Havla, Tomáše Garrigua Masaryka i v té nepolitické a mluvil jsem i o paní Moravcové, ale ona, jestli to není, a jsem tady třetí den, ty debaty jsem slyšel a bylo zmiňováno, že vlastně ten Hus ve filmech Otakara Vávry je tak skvěle zpracován, že se to podařilo do lidí dostat tak hluboko, že v podstatě ho mají jako toho hlavního hrdinu. To si myslím, že je na tom velká pravda, ale není tak trochu naší chybou, že jsme za těch 30 let nedokázali ty hrdiny pojmenovat natolik, aby o nich vznikl velkofilm. Třeba život Tomáše Garrigua Masaryka, to je prostě thriller. To, co on dokázal za těch 87 let svého života, jak dokázal držet si svoji roli, jak dokázal po světě cestovat, získávat podporu šel do naprosto ztracených soubojů, který nakonec vyhrával. To je tak inspirativní člověk a je to jenom pojetím. Když z toho bude 100-minutový film, tak věřím tomu a byl bych hrozně rád, kdyby se stal masivně navštěvovaným v kinech a následně se promítal na většině nebo vysílal ve většině televizí. A jestli ten hrdina bude někdo jiný, tak já to respektuji, ale mně připadá, že nám chybí vzory, protože my máme takovou tu zvláštní vlastnost, že hrdiny primárně se snažíme spochybňovat, relativizovat, aby náhodou nám nemohli být vzorem. A to dokončím. Ten formát asi 3hodinový to umožňuje, tak si dovolím malinký odskok, ale který pro mě byl hrozně důležitý. Před několika lety jsem byl v muzeu MacArthura, on to je spíš mauzoleum, v Norfolku. A tam je o něm jako o tom, který vedl Spojené státy v druhé světové válce, ale i ve válce v Koreji. A on nebyl jako jednoznačná osobnost. On nevždycky jako měl ty nejlepší rozhodnutí, nevždycky šel tou nejpřímnější cestou. Je otázka, jestli bylo nutné dobývat každý ten ostrůvek za cenu obrovských ztrát. Dokonce je jediným vrchním velitelem sil, který byl odvolán v průběhu konfliktu v historii. Přesto, když jsem šel do toho jeho muzea,
tak tam bylo, dejme tomu, 40 vitrín a tabulí, které byly o něm, o tom, jak se narodil, z jakého prostředí pocházel, jaký překážky musel překonat, jak se stal tím nejlepším žákem na West Pointu, jak pokračoval, rostl. A byly tam i z těch 42 vitríny o těch, řekněme, negativních částech jeho života. Nikdo není bezchybný, nikdo není ten, že by udělal chybu. Ale já mám skoro obavu, že my, kdybychom v Čechách dělali muzeum připomínající třeba osobnost Václava Havla, tak ne proto, že by si to zasloužil, ale že proto, že my máme takovou tu potřebu relativizovat hrdiny a ty vzory, tak by tam bylo těch 38 relativizujících vitrín a dvě by byly ty, který by ukazovali tu sílu jeho osobnosti a té cesty. To mně přijde, že je hrozná škoda a že to tak trochu děláme sami, že pak tím vzorem je mistr Jan Hus, který mezi námi není 600 let. To je špatně a chybně, podle mě. Pane Bokřále? Když tady padlo to relativizování, no, máme svého Švejka, máme svého Cimrmana, takže ono to trošku souvisí s tou naší povahou. Myslím si, že nám to neprospělo ani pod tím bolševikem, což nás vedlo k tomu, že všechno průměrné je dobré a to potlačování těch vzorů bylo, nebo ty vzory byly nežádoucí, takže já si myslím, že pořád ještě nám chybí to překonání toho okamžiku, kdy si začneme vážit některých lidí a kdy o nich opravdu daleko víc budeme mluvit. A když se vrátím ale k tomu, co jste říkala k těm válečným hrdinům nebo hrdinům v těch misích, mě teda tohle to trošku překvapilo, i když na druhou stranu, když jsem o tom teď přemýšlel, a teď to nemyslím ve zlém, ale pokud k tomu budeme přistupovat tak, no musíme držet basu, i když se nám to nelíbí, tak to je podle mého názoru úplně špatné pojetí, protože tady bych si teda vrátil k tomu Tomáši Garrigovi Masarykovi, který vždycky říkal, jsme samostatný národ, musíme být svébytní, musíme si vážit sami sebe, ale na druhou stranu musíme si vždycky uvědomovat, že žijeme v nějakém evropském kontextu. Tady bych to řekl už v celosvětovém kontextu, protože bez těch lidí, kteří se za nás bohužel někdy obětovávají v těch misích, bychom si tu klidnou dobu, o které mluvil pan Farský, asi takto možná neužívali. A to s tím úzce souvisí. To, kde já vidím největší handicap v tom, že se o tom málo ví. V Brně je jedno z mála komunitních center válečných hrdinů. A de facto i v Brně je to velmi málo v povědomí to, že se tam opravdu schází váleční veteráni, kteří za nás, za všechny nasazují život. Málo se s nimi pracuje, málo se o nich mluví. A myslím si, že se o nich mluví bohužel jenom v okamžiku, a teď to řeknu trochu cynicky, kdy se nám vrátí pod tou vlajkou. A to je prostě to špatně. Protože v těch ostatních případech oni se vrátí, média zmíní, ano, vrátil se kontingent od tam a od tam a tím to končí. S těmi lidma se dál nepracuje, a to přesto, že řada z nich jde do výsluhy ve věku, kdy my se považujeme za nejproduktivnější lidi. A to si myslím, že je velmi důležité, abychom o tom mluvili, protože potom to povědomí o těch lidech bude daleko vyšší a věřím tomu, že potom se v těch, nevím jak to nazvat, v těch žebříčcích posunou také někam jinam, podle mého názoru, na místa, kde by si to zasloužili, protože pokud někdo za někoho nasazuje život, tak si určitě zaslouží daleko více úcty. Vy tu teď hodně vzpomínáte na období před rokem 89, na období nesvobody, kdy lidé byli perzekvováni, zejména ti, kteří tedy se chovali statečně, hrdinsky. Otázka na pana Vokřála a hlavně na pana Štěcha, jak na to nahlížíte, když zrovna vaše strany jsou prvními stranami ve vládě, které vznikly díky podpoře KSČM, jejich předchůdkyně zavinila totalitu v této zemi. A jestli to není trošku v rozporu s tím náhledem na to hrdinství a na tu odvahu v politice? Pane Vokřále, asi vy, protože vaše strana byla ta hlavní, která to vyjednala. Dobrá. Já začnu trošku od lesa. Já jsem vždycky říkal, už za studii, že mám tu velkou výhodu, že mě by ani v tom KSČM nechtěli. Měl jsem k tomu své osobní důvody.
protože oni v KSČM opravdu... nebo v KSČ? V KSČ teda v té KSČ. Době. To je rozdíl. No, není to zase takový rozdíl, no, ale trošku. V tom neviděl moc velký rozdíl, jsou věci, které jsou obtížně reformovatelné. Čili já v tom mám jasno, vždycky jsem to říkal jasně, že asi třeba koalici s KSČ v Brně vůbec neumím představit, nikdy bych to neudělal. A tady v tomto, říkám znovu, mám jasno. V té centrální politice, ano, vnímám to, že za podpory KSČM, s podporou KSČM, ta vláda vznikla. Otázka je, kolik jiných variant ještě existovalo. A o tom bychom tady mohli vést celou další dlouhou diskuzi, protože ono na druhou stranu, když z toho vyloučíte hnutí ANO, tak myslím si, že z 83 poslanců 101 ještě nikdo neposkládal. Ale to není, to chci říct jako výmluvu. Určitě bylo tam, byly tam další varianty. Hnutí ANO se v tu chvíli rozhodlo, jak se rozhodlo. Uvidíme, jak to bude fungovat. Já z toho osobně říkám na rovinu, šťastný nejsem, protože s KSČM nebo na KSČM mám úplně jednoznačný názor. A vy, pane Štěchu, vlastně ptám se vás i jako předlistopadového člena KSČ, jak nahlížíte na to, že vaše strana se podílí na vládě, která poprvé od roku 89 tedy vznikla s přispěním této strany? Tak předně chci říci, že, a vy to víte, že jsem byl poměrně asi nejhlasitějším odpůrcem toho, aby sociální demokracie šla do té současné koalice. Měl jsem proto řadu důvodů a zejména tím hlavním důvodem bylo, že jsem poznal chování Andreje Babiše v té koalici předchozí a samozřejmě přibyly ještě některé jeho problémy, které jsou příkladem rozporu s tím, co sociální demokracie do té doby hlásala, že lidé, kteří mají trestně stíhané osoby, takže prostě nejsou na kandidátce. To je přístup sociální demokracie, který se do té doby uplatňoval. Takže já bych s tímto mohl skončit, ale pravda je, že by někdo asi musel tu koalici vytvořit, nebo by byly nové volby, kterých se každý bál. A já teda se necítím příliš odpovědný za tuto vládní koalici. Také jsem nedávno znova prohlásil v tisku, že budu podporovat ty věci, které jsou v souladu s programem sociální demokracie a tečka. Co se týká dalších věcí, samozřejmě, že pokud by KSČM požadovala některé kroky, jako je například vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO, nebo zastavení misí a další věci. Tak oni to celkem často říkají. Který by byl v rozporu s naším programem, tak v žádném případě nevyhovět a za cenu, že by to byl rozpad koalice. Prostě nějaký způsobem to je. Spíše otázka je si klást, proč třeba teď kontra komunisti měli málo hlasů, ale předtím měli poměrně dost hlasů, 10-12%, proč ty hlasy mají a jestli někde neděláme chybu. Takže znova říkám, já prokazatelným způsobem, a mohl bych říci, že tam ten pojem možná určitá odvaha, kterou jsem musel i v sociální demokracii projevit si dovolit tvrdit, tak si myslím, že to moje stanovisko bylo naprosto správný a já si za ním stojím a taky podle toho jednám. Byť někteří novináři to samozřejmě zneužívají moje posty k tomu, že říkají, vy vlastně rozbíjíte sociální demokracii. Říkají to i někteří sociální demokrati, no, ale já si myslím, že to tak není, že sociální demokracie tady 140 let vždycky se chovala demokraticky, byla strana, která nejvíce třeba odnesla některé špatné období, ať už to byl po roce 1948 nebo v roce 1939 a že má na těch kořenech pevně stát i do budoucího období. A za tu podporu od komunistů tedy jste rád nebo ne? Připomínám, že máte pořád ještě platné bohumínské usnesení. Já nejsem rád za to, že vůbec té vládě jsme, tak samozřejmě, že nejsem rád ani za tu podporu od komunistů. To snad je z logiky mého chování, jasně, to není jenom o to, co říkám, ale to je o tom, co dělám. Paní Němcová a pane Farský, pánové teď v podstatě řekli, když to shrnu, že to jinak nešlo s tou vládou než takto, tak jestli teda ten díl odpovědnosti není na vás, že to nešlo s vámi, tak to šlo jinak. Tak já naprosto jednoznačně musím říct, že necítím ani nejmenší odpovědnost za to, že se hnutí ANO se rozhodlo
a sociální demokraté vytvořit vládu s podporou Komunistické strany Čech a Moravy. To vůbec mi nebere hlava, jak já bych za tohle měla nést odpovědnost, protože bych musela připustit, že oni nejsou svéprávní a schopni nějakého rozhodnutí. Za každé rozhodnutí si musí nést odpovědnost ten, kdo to rozhodnutí udělá. Já jsem přesvědčena, že ty varianty byly jiné, ale stály všechny na postavě současného premiéra Andreje Babiše. Kdyby Andrej Babiš odešel z této pozice, uvolnil by prostor, neříkám, že by ODS vstupovala do koalice s hnutím ANO, ale mohla v nějakých programových věcech tu vládu podpořit, která by byla bez Andreje Babiše, možná by byly i ostatní strany, aspoň jsem zaznamenala, teď nevím, jestli to byly vaše strana, nebo jestli KDU, ČSL, ti tady nejsou zastoupeni, tak za ně nechci mluvit, ale tyhle ty názory tehdy v době, kdy se sestavovala už ta první vláda, která nezískala podporu Poslanecké sněmovny, tak se do nekonečna přetřásaly všechny možnosti, které existují. A na té osobě Andreje Babiše všechno ztroskotalo. Pro nás to byla principiální věc. Já jsem přesvědčena, že prostě se nemělo uhnout z té teze, že trestně stíhaný člověk má být předsedou vlády. Mně to prostě nepřipadá možné i vzhledem k minulosti, kdy za menší provinění nebo menší selhání odcházeli ministři z vlád a bylo to v řádu dnů nebo maximálně týdne, dvou týdnů odcházeli z vlád. A teď jsme měli zavřít oči a říct, no doba se posunula, všechno je jinak, měřítka jsou jiná. Já si myslím, že přesně tohle nemáme dělat. Že i to souvisí s tím tématem, které je zvoleno pro to dnešní naše povídání, s tím tématem odvahy, kdy i za cenu, že budete sedět na podobných fórech, jako je toto, a budete dostávat otázky a nemůžete tak trochu za to vy vlastně sami, vždyť oni tady byly možná jiné možnosti, kdyby vy byste trošku uhnuli a udělali nějaký kompromis, tak ono to tak nemuselo dojít. A já odmítám nést takovou hlavinu. Rozhodně jsme se na ní nepodíleli. Myslím, že v některých chvílích musí platit úplně principiální postoje a pro nás to takhle, pro ODS to takhle stálo. Dobře, paní Němcová, na druhou stranu ale fakt, že Andrej Babiš je trestně stíhaný, voliči věděli, vědí to dodnes a přesto hnutí ANO i přesto stoupají preference, nevyjádřila tím česká společnost názor, že jí tohle trestně právní podezření z trestného činu nevadí? Tak, jsou to voliči, kteří rozhodli takto, abyste se měli přizpůsobit? Já se zodpovídám voličům Občanské demokratické strany. Ti si rozhodně nepřáli, abychom do takového spojenectví šli, abychom tolerovali trestně stíhaného člověka. Pardon, že vám skáču do řeči, to víte z čeho? No to víme z toho, že jsme se jich ptali, dělali jsme si i vnitřní průzkumy a spousta lidí ještě před volbami, kdy už se otevíraly ty diskuze, kdo s kým půjde po volbách, jestli náhodou to nebude ta ODS, která s tím Andrejem Babišem do těch voleb nepůjde, tak ty odezvy byly razantní, jednoznačné, obrovská spousta pošty. Každý, kdo mě zastavil, říkal, no to mě, ale řekněte, že fakt do toho nepůjdete, že to neuděláte, to byste nás už teda definitivně zklamali. Takže ta odezva byla úplně jednoznačná a věděli jsme to. A za druhé nesouhlasím, jestli dovolíte, s tezí, že Andreji Babišovi a hnutí ANO stále stoupají preference. Máme za sebou poslední před měsícem volby, které neukázaly tenhle ten trend ani v komunální úrovni, ani na úrovni senátní, takže já se pořád dívám na ty průzkumy veřejného mínění, ne s tím, že bych řekla, že vůbec neplatí, ale s nějakou rezervou. Nemyslím si, že jenom proto, že část lidí je schopna tolerovat a ve volbách říct, ano, nám to nevadí, víme, že je trestně stíhaný a nevadí nám to, no tak je tady pak velká část těch, kterým to vadí. A kteří, když se sečtou, ta jejich procenta, myslím, že to zrovna tak vadilo těm stranám, které jsou dnes opozici, tak když se sečtou ta jejich procenta, tak je to více procent občanů, kterým to vadí, než těm, kteří ve volbách ty hlasy hnutí ANO dali a říkají tím, že jim to nevadí. Pane Farský, nemůže za vládu opřenou ohlasy komunistů váš nízký koaliční potenciál? Hnutí STAN.
My jsme byli v situaci, kdy jsme řekli dopředu jasně, s kým do koalice nepůjdeme. Bylo to SPD, komunisté a hnutí ANO. Po 4-5 měsících, kdy ve spolupráci s Hradem Andrej Babiš tlačil tu verzi jako jednak vlády bez důvěry a že vlastně tady může být nekonečně a že se na tom nic nemusí měnit, ta důvěra vlastně je překonaná, už ji nepotřebujeme, tak jsme přistoupili k jednomu kroku, kterým jsme se to pokusili i za cenu určitých ztrát rozčísnout. A to, že jsme řekli, pokud nebude v čele vlády, ale ve vládě trestně stíhaná osoba, pokud bude prozápadní směřování, nebude zpochybňována Evropská unie na to, můžeme se začít bavit o tom, že bychom vládu nějakým způsobem umožnili její vznik. Ale toto byly nepřekročitelné podmínky. Lídr hnutí ANO a zároveň majitel hnutí ANO prostě odmítl z té funkce odstoupit a řekl na těch sjednáních, že tam není nikdo jiný, kdo by to byl schopen dělat a že on nikoho jiného nemá. A to vedlo k tomu, že do vlády, že vláda se opírá o hlasy komunistů a v záloze má i hlasy SPD pro hlasování. Já jsem i dokonce přesvědčen, že kdyby sociální demokracie do toho nešla, tak stejně vznikne vláda s důvěrou, ale opře se o SPD. Proto nebyl odvolán Tomio Okamura z pozice místopředsedy sněmovny, proto jim zůstaly předsednické posty třeba bezpečnostního výboru, protože si ty hlasy drží v záloze. A je to obchodník, on šel cestou nejmenších ztrát, nejmenšího odporu a největšího zisku. Ale připomněl bych, že ještě v březnu roku 2017 samotné hnutí ANO ve svém kodexu mělo, že pokud bude někdo trestně stíhán, tak musí se vzdát všech politických funkcí, musí dokonce vystoupit z hnutí ANO. To na začátku roku, pak to právě včas předtím, než přišlo stíhání Andreje Babiše, zrušili. A najednou říkali, ten, který by u nás ještě před rokem ani nemohl být členem, je dnes jediným možným kandidátem na nejvyšší funkci. To přeci je takový rozpor, který jenom ukazuje na to, že tam jde o moc. Tam jde o bezskrupulózní mnohdy jednání, kdy účel světí prostředky a každý další krok je posvěcen větším nabitím moci. Ale má to svý limity. Já si myslím, že to je vláda jako slepý uličky, že to prostě jako proběhne. Že už dneska ztrácí tu sílu, kterou měla tím, jak se posunul přes voliče sociální demokracie komunistů až k voličům SPD, tak prostě vyklidilo ten středový prostor, kde teď území je a volič tam znovu musí hledat, protože hnutí ANO, které původně stálo i na voličích ODS, protože se tvářilo jako to reformní, protiadministrativní, snižující zátěž a zároveň svobodomyslný hnutí, tak teď se ukázalo, že vlastně se posunulo do oblasti, kde ten středový prostor v podstatě vyklidilo. Takže já si myslím, že to tak reálně je. A já bych ještě připomněl jednu absurditu. Když ve městě hledáme ředitelku mateřské školy, tak musí předkládat negativní lustrační osvědčení. Premiér to dělat nemusí. A to je třeba ale spolupráce. A část ten krůček sociální demokracie a tehdy KDU ČSL, kteří k tomu přispěli. A to jsou ty kousky, to je teď říkáme, že sice nejsou komunisté ve vládě, ale sněmovnou prochází zdanění církevních restitucí jako úlitba komunistům, což je popření zásad právního státu. A to je takový to jako krůček po krůčku a budeme říkat furt, ještě je to dobré, ještě o krůček můžeme postoupit a nic hrozného se nestane. A ty krůčky přibývají, to jsou ústavní zákon o všeobecném referendu, který přestože Senát zcela jasně nám řekl, že jim žádný takový zákon nikdy neprojde, tak pro udržení té vnitřní podpory v poslanecké sněmovně pořád se schází komise, která to připravuje, převádí do článku, do jinak řečeno paragrafu, a připravuje, aby jako stmelovala tu nepřiznanou koalici. Takže taková je realita, ale já si myslím, že je to všeho do času. Je to taky ten poslední závan té komunistické éry, že ti, kterým dobíhala doba, tak se na poslední chvíli ujali té moci, urvali ji, ale ono to doběhne, ono to brzo skončí a demokratické musíme ubránit. Demokratické instituce státní, neziskový sektor a veřejnoprávní média. Když tohle udržíme, tak se o tu demokracii neobávám. Yeah.
Pan Vokřál se během slov pana Farského tvářil trochu frustrovaně, opakovaně, pak si dělal i poznámky, tak hovořte. Vůbec ne frustrovaně, já jsem chtěl jen tři... Zatvářil jste se třeba takto označení dobře. Majitel hnutí ANO na pana Andreje Babiše. K tomu se chci dostat, ale začnu za tou první faktickou. Já jsem neřekl, že viním ODS nebo někoho z toho, že nevznikla vláda. Určitě ne. Já jsem sám řekl tady, že byly i jiné varianty. A je opravdu na zvážení, jak by to bylo bývalo dopadlo, kdyby de facto hnutí tam nebylo. Mělo by to vzniknout z těch 83 poslanců, kteří se k tomu postavili, jak se postavili. Ale já to, chraň pánbu, že bych někomu chtěl vyčítat, že může za to, že existuje tato vláda. Víc bych se ohradil teda k tomu majiteli hnutí, protože kdyby ze svého biznisového fungování, kdybych já měl zaměstnance tak neposlušného, jako jsem já vlastně, tak bych určitě už bych dávno byl na dlažbě. Takže ono tak úplně není. Pane Vokřále, ono není úplně běžné, když se volí předseda, tak aby takový předseda v té straně dostal 100%, ano? Nebývá to běžné v ostatních stranách? Já si myslím, že proběhlo teď v nedávné době několik potvrzujících sněmů, které volili víceméně 100%. Jo. Takže já bych v tom neviděl tak velký problém. Jo. To, v tom bych neviděl problém. Problém, který já vidím a který bývá, často poslouchám a bývá prezentován, že hnutí ANO je názorově de facto závislé na rozhodování jednoho člověka. Já teda můžu zevnitř, možná to tak působí, zevnitř minimálně říci, že tam existují lidé, kteří mají svůj názor, dokáží ho formulovat, dokáží ho říci a dokonce dokáží ovlivnit některé věci, které se v rámci hnutí dějí. To si myslím, že i v rámci postvolebního vyjednávání se v některých případech projevilo. A mohl byste jmenovat, mohl byste jmenovat, kdo třeba tím člověkem uvnitř hnutí ANO je? Tak já si myslím, že třeba naše europoslankyně, nebo pan primátor Macura, nebo pan hejtman z Moravskoslezského kraje. Ježiš. Ale to nejsou lidé z nejužšího vedení, ani z poslaneckého klubu například. Pan Stropnický, který byl místopředsedou. Pardon? Teď byl ten je v Izraeli momentálně. Teď je momentálně v Izraeli a v době povolebním byl místopředsedou hnutí. Takže já si nemyslím, že by to bylo opravdu takto, až jak je to prezentováno. A možná jedna poslední faktická, já teď opravdu se teď nechci zastávat Andreje Babiše v žádném případě, já tady jen říkám některé své názory a zkušenosti v rámci svého vlastního fungování. Ta změna toho trestního stíhání v těch našich stanovách, nešťastná, která by byla teďka už tolikrát zmiňována, ta byla z jiného důvodu a byla na základě jedné zkušenosti, kterou udělal jeden náš člen v Plzni. A na základě toho jsme to měnili, který byl trestně stíhán, vzdal se všech tady těchto záležitostí, musel odstoupit z mandátu a tak dál. A po roce se ukázalo, že to trestní stíhání bylo staženo. A že de facto člověk mohl vrátit zpátky. No, když se zdáte mandátu někde v zastupitelstvu, tak už potom vás nikdo do toho nevrátí. Takže jako to byl ten moment. Jo? Čili v žádném případě tato změna stanov neměla co dočinění s panem předsedou? Skutečně ne. Jako to je, bohužel se to tak časově potkalo, že tomu nikdo nevěří, já to chápu, ale na rovinu... Já nemám důvod si to vymýšlet, já jenom říkám, že to byla skutečně zkušenost a věřím tomu, že v jiných politických uskupeních se stalo někomu, že byl nepravomocně stíhán a nakonec to bylo staženo. Takže to byl ten element, proč jsme k tomu přistoupili a vůbec to nebylo z důvodu pana předsedy. Ale znovu říkám, já tady nejsem teď, abych hájil pana předsedu, myslím si, že i to téma bylo trochu někde jinde, ale jenom faktická poznámka k tomu, co tady padlo. Pane Vokřále, Český rozhlas včera zveřejnil informace z trestního spisu, který se váže právě k osobě vašeho pana předsedy. A když tu dnes hovoříme o hrdinství a odvaze, tak vzhledem k tomu, že ty informace, které zveřejnil rozhlas, byly poměrně konkrétní, hovořilo se o informacích z banky, o informacích, jak pan předseda se angažoval v rámci výstavby Čapího hnízda a podobně. Když tu dnes hovoříme o hrdinství a odvaze,
S jakou odvahou se straníci, členové hnutí, případně vy, ptáte svého předsedy na tuto kauzu? Ptáte se? Tak určitě jsme se o tom mnohokrát bavili, ptali jsme se. Nicméně ten argument, že ten de facto ta kauza není dodnes dokončena, je pro mě určitou mírou, pokud mluvíme o dvou věcech, o té právní záležitosti, dokud není kauza ukončena, tak opravdu bychom měli vycházet u každého člověka, teď po té trestně právní rovině, z prezumce neviny. Jo. Otázka druhá je potom, zda v průběhu takového období by člověk měl nebo neměl být činy ve veřejném životě, to je ale věc druhá. Jo. Ale bavili jsme se o tom, bavíme se o tom, diskutujeme to, ale mě spíš trošku zaráží a tady teď, a teď to není mířeno vůbec proti médiím, vždycky se něco objeví někde ze spisu. A to teď v různých kauzách, které mě trošku zneklidňují z toho důvodu, jak teda, kde se ty věci berou. Sám mám tu osobní zkušenost, kdy, a teď to úplně z jiného koutu, je to z koutu Brna, kdy se objevilo v den před zahájením MotoGP. Počkejte, pane Vokře, ano, vám vadí unik informací, chápu. Na druhou stranu... někdo konfrontuje s tím, že ve zprávě BIS bylo napsáno, tak já se ptám, jak ten člověk má informaci, že ve zprávě BIS bylo napsáno. Protože, mě s tím konfrontuje. Mě zajímá trochu jiná věc. Mě zajímá to, když ty pochybnosti jsou na stole, informace... Když vzpomeneme hodnocení, že se dostali ven, tak když venku jsou, znášíte otázky vůči svému předsedovi, nebo převládá ve hnutí ta představa, že pan předseda je nevinný a otázky neznášíte? Po většině se trvává názor, že bychom měli nechat dokončit tuto kauzu těm orgánům, které jsou k tomu povolané. Otázky nemáte? Otázky jsou, samozřejmě, že jsme se na to ptali mnohokrát, ale asi nepředpokládáte, že jsme dostali jinou odpověď než tu, která je obecně od pana předsedy nebo pana premiéra známá. Omlouvám se, ta odpověď vám stačila? Tak já do toho spisu nevidím, já nejsem ani člověk, který je vyšetřovatelem ani státním zástupcem, takže jako z mého pohledu, znovu říkám, je to záležitost, kterou by měli dotáhnout orgány v trestním řízení do svého konce. Pardon? Pravomocného rozhodnutí. Paní Němcová má v ruce mikrofon. Já jsem jenom chtěla upřesnit, když byla zmínka o BIS, tak opravdu každý k té veřejné části zprávy BIS se může dostat, protože od toho je veřejná část a neveřejná. To je na můžete internetu. Si dohledat spoustu informací. Teď nevím, o které jste mluvil. To já teď ten konkrétní případ nemám, jenom aby tady třeba nevznikla nějaká mýlka v tom, že byla někde citována BIS a to, že se nemůže. A druhá poznámka se spíš týká... Teď nechci, protože pan kolega Vokřál to má těžké, sedí tady a hájí těžko hájitelné, tak nebudu solit do těch ran v žádném případě, ale jenom ten obecnější rys toho, co se stalo vlastně po nástupu Andreje Babiše, ten pro mě spočívá v tom, že on nastoupil s tím heslem, jak všetci kradnu. Teď se to v velké části podnikatelů, velké části politických reprezentantů dotklo od komunálních po nejvýše postavené a žili jsme v tom módu, že prostě on přichází ten jediný a poslední spravedlivý, který nemůže v žádném případě se dopustit něčeho takového, co předtím odsuzoval a kvůli čemu vlastně se v té politice objevil a na co nalákal spoustu hlasů. A ve chvíli, kdy se objevila ta verze kolem Čapího hnízda, tak my ve sněmovně jsme byli konfrontováni s několika jeho vysvětleními. V němž první spočívalo v tom, že neví, komu ta farma patří, že nějakým advokátům nebo právníkům. To byla, myslím, první verze. Druhá verze, když ty informace prosakovaly dál, takže přísahá na zdraví svých dětí, že neví, či to je. Pak nám řekl, že to je jeho děti a že každý chápe, proč to udělal, že neřekl, že to je jeho děti, protože je tím chtěl chránit. A teď se ocitáte
A jste konfrontováni s obludnou lží, protože si myslím, že nikdo by nepřísahal na zdraví svých dětí. To je pro mě tak mezní věc, kterou si vůbec neumím představit, že zneužiju svoje děti pro takovouhle lež. A konfrontování s tím, že celá ta politická reprezentace a ta scéna měla být ta zavrženíhodná, místo ní měl vystřídat někdo, kdo nepřipustí, aby se něco podobného z těch chyb předešlých opakovalo a bude skutečně vzorem a bude úplně někým jiným, než kým byli všichni ty dosavadní. A pak přišla tahle ta série, v jejímž konci teď ano, je nějaká fáze šetření, málo kdo z nás můžeme tušit, v jaké to je. Mně třeba může být líto, že rok poté, co sněmovna vydala Andreje Babiše k trestnímu stíhání, nevidím žádný pokrok, ale nemohu to nijak hodnotit, nemohu nic říkat, protože nejsem součástí toho, kdo má přístup k informacím orgánům činným trestním řízení. Jenom to, že ta společnost se pootočila. De facto musím říci, že hodně ty strany, které jsou označovány pejorativně jako ty tradiční, já si myslím, že to je hodnota kladná, tradiční politická strana, tak a byly vystřídány těmi netradičními novými, tak s tím etosem, s kterým vstupovaly na scénu tyhle ty nové subjekty, tak jsou v příkrém rozporu to, co vidíme v praxi. Nerada bych vás, paní Němcová, opravila špatně, ale mám za to, že pan předseda vlády přísahal na své děti při tvrzení, že nebude ovlivňovat svá média. Což už také dnes působí trochu kuriozně, ale myslím, že to bylo v jiném momentu. Ano, pane Farský. Já bych jen doplnil, proč pro nás byl problém, aby v čele státu byla trestně stíhaná osoba. On totiž vláda má dost výrazný vliv na nejvyššího státního zástupce, na policii a najednou se oni vyšetřují svého nadřízeného. To prostě nemůže dopadnout dobře. Buď to dojdeme k odsouzení a pak si myslím, že tak, jak vyplývá z minulého jednání pana Babiše, tak udělá všechno pro to, aby znevěrohodnil celý systém spravedlnosti v České republice. A nebo bude osvobozen. A po krocích, kdy odešel Murín z Gipsu, Trojánek z Prahy na Vysočinu, policejní šéf, kdy Tuhý teď odchází na Slovensko, tak už nikdo úplně nebude tak věřit tomu, že vlastně to jako proběhlo celý spravedlivě. A to mě na tom vadí nejvíc. Vlastně, jak dopadne ten spor, mně nepřijde až tak jako zásadní už. Dokonce, jestli si přilepší miliardami, to prostě se stane. A ta škoda ale v tom, že lidé ztratí důvěru v dosažení spravedlnosti, že tohle rozmetá, je to totiž to nejvíc destruktivní pro celou společnost. A ta největší škoda, která nejde vyčíslit stovkama miliard. A to mě na tom, to byl ten důvod, proč jsme říkali, že nemůžeme podpořit trestně stíhanou osobu v čele vlády, protože se dostane do tého totálního střetu zájmu, kdy má pod sebou ovládá lidi, kteří jeho ovládají v tom trestním řízení. Nebo jsou jemu nadřízení v trestním řízení. A to prostě nemůže dopadnout dobře. To nemá to mezi těma verzema odsouzen a bude zpochybňovat spravedlnost a osvobozen a nikdo ve spravedlnost, a druhá polovina nebude ve spravedlnost věřit. Tam není průnik někde uprostřed něco, že by zůstalo. A jinak k té spolupráci, tak to jsem chtěl doplnit. A k tomu majiteli, já to na to se dívám čistě právně. Vlastní značku je největší věřitel a má právo škrtat na kterýkoliv z kandidátek, byť v komunále, tak potom je to majitel. Chcete reagovat? A je největším věřitelem, stejně jako věřím tomu, a teď doufám, že se někoho nedotknu, bez to není míněno osobně, pochybuji, že majitelem sociální demokracie je jejich největší věřitel. Takže v tom bych ten problém neviděl z hlediska toho, co jste říkal. Samozřejmě vy máte zkušenost i z komunální politiky a pod starostou mimo jiné i stavební úřad, ale určitě je tam jasné oddělení toho výkonu. A jedním z těch okamžiků, který jsme také zvažovali v případě i rozdělení kompetencí,
teď v té koalici, je to, že ministerstvo vnitra i ministerstvo spravedlnosti dneska nemá hnutí ANO. A vím, že to může být vnímáno velmi, velmi rozporuplně, že to někdo si vlastně už teďka dopředu domluvil, jenom, ale to už to jsme v tom kolečku toho neustálého nabalování, toho zpochybnění. A tady s vámi souhlasím, že samozřejmě jsou tam věci, které takto můžou být komunikovány, vnímány, ale nicméně je tam jasné rozdělení kompetencí a dokonce i politické rozdělení v tom vlivu na ta ministerstva, které budou rozhodovat. Ale to je věc samozřejmě názoru. Abychom to z toho neměli jen filipiku proti Andreji Babišovi, zmíním ještě znovu průzkum agentury Ipsos pro broumovské diskuse. Mě tam zaujalo jeden údaj, jedno číslo, a to, že 89% Čechů má za to, že hrdina by měl být stělesněním morálních hodnot, tak, aby ostatní lidi motivoval ke správnému chování. Pane Štěchu, myslíte si, že Češi politiky volí podle stejného klíče? A odpovídá tomu po té složení té politické reprezentace? Já se k tomu vrátím, bych chtěl udělat poznámku, repliku na pana Vokřáva. Když padne na sociální demokracie, samozřejmě ten spor není uzavřen. A jinak, myslíte ten fakt, že máte vyplatit dědicům pana Altnera? Nemáme, je to a tím spor. Ty stovky milionů korun. Který není uzavřený, 300 milionů je to. Samozřejmě drtivá většina z toho dělá to penále, ale ten základní objem je daleko nižší. A jinak základní mění sociální demokracie, které se voduje hodně, hodně přes miliardu, vysoce překračuje tuto částku, takže sociální demokracie ty majetky a všechno má a samozřejmě je to docela dobrý politický bič. Ale teď k tomu, no, ale co tak se ta stala, suma je nepříjemná pro vás. No samozřejmě, že je nepříjemná. Protože ta suma, výsledky ve volbách jaksi proto já způsobují. Proto jsem tenkrát se veřejně ptá Miloše Zemana, co to podepsal. A dneska ještě pomalu dělá kroky, které nám teda podle mého přesvědčení komplikují situaci. Já si myslím, že to nikdy nemělo být takto podepsáno, ale je to tady. Ale znova říkám, i kdyby teda to rozhodnutí nejvyššího soudu bylo pro nás nepříznivý, tak mění sociální demokracie vysoce, vysoce překračuje ty objemy, o které se jedná. No pane Šechu, když jste se tedy toho chopil, toho tématu. No, já jsem byl vyzván. Jo, no dobře, ale ne, pan Vokřál vás zmínil vašeho věřitele, takže byste se, já bych se taky asi zeptala, ale... A byste se zeptal už něco jiného. Jestli si volíme hrdiny k vám tam, jo, i do Senátu, ale... Dobře, když jsme tedy u těch 300 milionů korun dědicům pana Altnera, vy říkáte, všechno je v pohodě, jsme bohatí. To neříká. Jak to budete řešit? Protože volební výsledky vaší strany způsobují to, že ze státní kasy k vám neplynou velké příspěvky. Ta strana nevypadá zvenčí, že by byla v dobré kondici. Budete muset prodávat Lidový dům, je to v plánu, nebo ho budete pronajímat? Já musím ocenit, že projevujete takový zájem o sociální demokracii, ale já vám to samozřejmě odpovím. Tak jako každý doma musíme se chovat tak, že budeme muset snížit provozní náklady, snížit samozřejmě aparát a budeme muset víc tím, co budeme mít k dispozici. Já si myslím, že i ODS zažila časy, kdy musela jít do podstaty věci, my to uděláme také, i přesto, že ty rezervy máme, protože já aspoň jsem přesvědčen, že na ty rezervy, pokud nebudeme muset z těchto důvodů toho soudního rozhodnutí, že nemáme šahat, protože to je vlastně, co nám předali naši předchůdci, takže to je toto a musí se to ušetřit na provozních nákladech. Dobře, ten dluh je váš, to není, že by to byl nějakých předchůdců, ten dluh je vaší strany. A já jsem říkal majetky, které nám předali naši předchůdci. Dobře, takže teď k těm, jestli Češi vybírají podle stejného klíče, když si myslí, že hrdinou by měl být člověk, který stělesňuje morální hodnoty, tak jestli vybírají podle stejného klíče i politiky. Tak samozřejmě, že není možný říci, že vybírají podle tohoto klíče. Oni vybírají lidi, kterým důvěřují nebo s kterými byli seznámeni. Máme konkrétně mluvit o Senátu, tak poslední leta jsou stále více voleni lidi, kteří lidé dobře znají z toho poměrně častého kontaktu na úrovni regionální a komunální politiky. A takhle to řeknu, vyběrou ty, který považují za nejlepší.
To znamená, že jim dají důvěru a ty senátní volby jsou volby většinové, to znamená, že se tam nemůže nikdo vyvést třeba na pátém místě kandidátky, tam prostě ten člověk se musí dostat, buď teda vyhraje první kolo, což je výjimečné, dostat se do toho finále a lidé zvolí toho, o kterým jsou přesvědčeni, aspoň já se tak domnívám, který si myslí, že lépe bude hájit ty zájmy, které uvolnění považují za potřebné v politice, v té nejvyšší politice hájit. Víte, ty kritéria, které ty lidé říkají, to jsou kritéria naprosto správný, ale přiznejme si, že každý z nás má na otázky, co je to pravda, nebo co je prospěšné pro tuto zemi, neříkám pro mne, ale co je prospěšné pro tuto zemi, jako pro celek, mají přece jenom často rozdílné názory a podle toho taky hlasují. Já jsem nedávno byl na takovém setkání, kde byli lidé, kteří se shodli, včetně mojí osoby, že nevolili Miloše Zemana a že nepodporují a diví se, proč mohla vzniknout vláda a respektive proč vyhrálo hnutí ANO volby. No a tam jeden říká, vážení, my jsme tady všechno lidi, kteří převážně pracujeme v Praze, někteří teda i v jižních Čechách, ale kupme si whisky a pojďme se podívat třeba do Bruntálu. Tam bude úplně jiný názor zaznívat. Takže ono je potřeba se spíše bavit o to, proč takové velké množství lidí volí osoby, které třeba my nebo další považují, že nejsou prospěšní pro naši zemi. Protože si o tom budeme pořád povídat a jestli zatleskáme, jak je to špatně a jak třeba ta současná vláda a všichni to dělají špatně, ale proč takovému stavu došlo, že ta společnost je ochotná takto se rozhodovat? To si myslím, že je ta kardinální otázka. Paní Němcová, vy jste v úvodu říkala, že vám lidé, asi příznivci, říkají vydržte, bojujte. Domníváte se, že lidé do politiků vkládají svá očekávání o hrdinství, o odvaze, o snaze postavit se protivníkovi? Myslím, že ano, určitě očekávají od vás vedle té programové nabídky, kterou se dali a je oslovila, vyhovuje jim, myslí si, že by to bylo dobře, tak očekávají i nějaké osobnostní, nějaký osobnostní rozměr člověka, který řeknou, jestliže ho vysílám za sebe, tak chci, aby hájil něco. Jestliže má něco hájit, tak to musí být člověk, který vyvine nějakou energii, nějakou sílu, dejme tomu i tedy odvahu ve chvíli, kdy to bude potřeba, aby to hájil. To si myslím, že platí trochu na tu otázku, nebo na tu předchozí citaci, kterou jste měla z toho průzkumu pro Broumovská setkání, co očekávají lidé od hrdinu. Já myslím ale, že oni si nevolí primárně hrdiny do politiky. Myslím, že neočekávají, že se staneme hrdiny. Aby že nám morální připisali hodnoty nefrčí, ne, myslíte? Ne. Určitě chtějí tam ten nějaký etický rozměr zvažují, to o tom nepochybuji. Ale takové to hrdinství, když já si myslím, že když bych odpovídala na otázku do průzkumu, které vlastnosti očekávám, nebo jak bych charakterizovala hrdinu, tak automaticky bych je nepoužila pro politika. Chtěla bych to, aby to byl člověk, který mi nabídne solidní program, aby když mi řekl, že ho bude dělat, tak aby ho v rámci možného dělal, i když umím pochopit řadu kompromisů, takže tam bych řekla, že jsou trošku ty kategorie jiné. Nemyslím tím, že tam absentuje etický rozměr, to určitě ne, ale přece jenom, když se bavíme o hrdinovi, tak k volbám nejdou lidé, aby vybírali hrdiny, ale aby vybírali někoho, kdo si myslí, že je bude solidně nějak slušně zastupovat. Ještě co myslíte vy, pánové Vokřále a Farský? Pro mě je to teď trošku obtížné samozřejmě, ale vyjdu z jedné věty, kterou mi řekl člověk, kterého si vážím, pan Pithart, když mi říká, víte, nikdy nepodceňte nevědomí vašich voličů. Bohužel ten fakt, jak málo lidí chodí k volbám a že velmi málo lidí skutečně tu politickou scénu sleduje. My tady žijeme, řekněme, v nějaké bublině těch, kteří tím žijí, ale do značné míry, my když jsme si třeba dělali teď před komunálními volbami průzkumy, tak na tisíci lidech vzorku, což už si myslím, že je docela reprezentativní vzorek, tak jen čtyři lidi byli schopni vyjmenovat obyvatele jako politiky, kteří jsou v současném vedení města. To je docela tristní fakt, že mluvíme o druhém největším městě v České republice. To znamená,
opravdu to povědomí o tom, kdo jsou ti lidé, kteří reprezentují, tak většinou starostů toho znají většinou všichni, potom znají ještě tak jednoho, dvě, kteří jsou tam dvě, tři volební období, ale potom se to výrazně ztrácí a to povědomí těch lidí je velmi nízké. To znamená, mluvit vůbec o volbě nějakých hrdinů, pokud to opravdu není výrazná osobnost, tam samozřejmě třeba v senátních volbách, tak je to opravdu o osobnostech, to je jasné. Ale v takové té obecné rovině to povědomí o těch skutečných politicích není úplně vysoké. To znamená, myslím si, že to je i na nás, na všech, abychom ty osobnosti profilovali, aby tady rostly osobnosti, které lidi budou považovat za ty morální a možná i jakési vzory pro to, aby je do budoucna volili. Ale myslím si, že teda ten profil tady tak trochu absentuje. Pane Farský? Já přemýšlím, jestli je co doplnit. Mám pocit, že tady zaznělo ve všech názorech vždycky část jako inspirativní, ale žádná snad část, se kterou bych úplně nesouhlasil. Napadlo mě provokativní, jestli vlastně není v podstatě dobře, když lidi neznají ty politiky. Že vlastně to znamená, že to funguje v pořádku, že to nepovažují za tu zásadní oblast, o kterou se zajímat, protože to není oblast, která by je tížila, protože ji považují za zvládnutou. Ono to je mnohdy i pak problém před volbami těm lidem vysvětlit, proč mají jít k volbám, když jako nevidí, že o něco jde. A to nevím, jak to bylo v Brně, tam jsem to dopodrobna nestudoval, ale vím, že se to v několika případech v komunálních volbách teď událo tak, že tam, kde byl úplný klid, tak ten výsledek mnoho dopadl, třeba i starosta Hrádku nad Nisou, což už není malý město, mají 9000 obyvatel, dostal 83%. Ale pak mnohdy ten dominantní výsledek byl spojen s tím, že v posledních dnech před volbami je konkurence zaútočila tak ošklivým způsobem, že namotivoval lidi a stoupla účast ve volbách, protože najednou pochopili, že o něco jde, nebo si připustili, že je to vůbec, jako dalo jim tu otázku. Já, co jsem v politice, tak já bojuju s těmi, kteří mě vždycky před volbách říkají, musíš jít do konfliktu, musíš se hádat, musíš jako bojovat, protože když nevytvoříš konflikt, nebudou lidi vědět, proč mají volit. A mně to jde tak proti srsti, že já to prostě neumím. A myslím, že to dělat ani nikdy nebudu, protože bych nebyl sám sebou. A já radši zůstanu sám sebou a nebudu v politice, než bych byl v politice jako falešný hráč. Ještě mám na vás já osobně jednu otázku, která se týká toho, co vy politici nám občanům nabízíte, protože podle průzkumu agentury Ipsos si 84% Čechů myslí, že české společnosti chybí odvaha, bojíme se mít vlastní názory a bojíme se změn. Moje otázka souvisí s tím, že se zdá, že někteří čeští politici tvoří svůj program a nabídku voličům takzvaně intuitivně, podle toho, co ti voliči rádi slyší, než to, co je třeba prospěšné pro tu společnost do budoucna. Setkal se každý z vás někdy se situací, kdy musel jít z kůží na trh ohledně tématu, které nebylo obecně populární, vy jste věděli, že narazíte a mohli byste popsat svou zkušenost, jakou jste s tím udělali? Tak pan Farský se hlásí jako první. Držím v ruce mikrofon a mám odpověď, tak kolegy předběhnu. U mě to byly církevní restituce. Já jsem prostě věděl, že tady dlužíme. Že zároveň jsem věděl, že z právního hlediska, když nedojde k církevním restitucím prostřednictvím zákona, k tomu narovnání, tak to prostě vysoudí. Protože ten ústavní soud několikrát politikům říkal, už to udělejte. My už to nebudeme tady držet, protože a vyzveme církve, ať prostě si zažalují pozemek po pozemku, což by ale znamenalo, že budou zahlceny soudy a spravedlnost lidem se dálí, protože nebudou stíhat běžný kauzy dluhů na nájmu. Protože by prostě by je to totálně zahltilo. A já jsem moc rád, že jsme našli tu odvahu, byť to jsme věděli, že to jde, že to nebude populární rozhodnutí. A mám musím říct, dobrý pocit z toho, když teď vystupujeme proti
proti tomu úplně nesmyslnému protiústavnímu zdanění církevních náhrad. Protože prostě jsem si stoprocentně jist, že tady stojím na té správné straně, což ne vždy v politice jako tuhle jistotu člověk v sobě má. Tady já si jsem tak jist, že mě to dodává obrovskou sílu a chuť. Podobně to mám třeba s obhajobou Evropské unie a NATO. Prostě to jsou dary, ke kterým nás z mého pohledu primárně dotáhl právě Václav Havel, který ač pacifista pomalu rozpouštěl na začátku NATO i Varšavskou smlouvu, tak v určitý fázi pochopil, že to pro nás je životně důležitý z hlediska bezpečnosti, tak nás dovedl do NATO a stejně taky tu cestu do Evropské unie prošlápl. A my díky tomuto zakotvení si užíváme období, který tohle území historicky vlastně asi nikdy nebylo, že by tak kvalitní zdravotnictví, školství, infrastruktura. Má to samozřejmě chyby, mohli bychom být o kus dál, ale zároveň i to území, v kterém žijeme, díky tomuto zakotvení v Evropské unii a díky tomu, že jsme v NATO, tak je tak silné v rámci světa, že je v podstatě neporazitelné silou zvenčí. Jediný, kdo to může porazit, jsme my sami, že se to pokazíme. A mě jako naplňuje vždycky radostí, když můžu i u toho pultíku ve sněmovně se postavit některým demagogům, kteří tam vykládají nesmysly, ať už o NATO nebo o Evropské unii. Přestože vím, že to nemá většinou podporu. Zkušenost Petra Vokřála. Navážu na kolegu Farského s tím rozpouštěním od pana Václava Havla. Škoda, že nerozpustil ty komunisty. To je snad jediná věc, která mě mrzí. Ale... S kým byste vládli, prosím vás? Díky komu byste vládli? Já vím, ale já jsem na začátku, ještě než jsme se pustili do tady tohoto tématu, říkal svůj postoj o nich, takže já v tom mám jasno. Ale já bych možná navázal na jednu věc. Podle mého názoru bychom opravdu měli rozhodovat tak, bez ohledu na to, jaký volební výsledek to přinese. A já musím říct, že třeba v Brně největší dilema, které jsme řešili, bylo de facto vypořádání se z minulosti po druhé světové nebo s druhou světovou válkou, ať už to bylo vyhnání židovských rodin a tyto záležitosti, ale i těch německy mluvících rodin z Brna. A samozřejmě to vyvolávalo obrovské emoce v Brně. Obrovské emoce před těmi 4 roky. Všichni říkali, jestli to uděláš, tak jsi politicky mrtvý. Mohl byste přesně popsat to, co šlo ohledně toho divokého odsunu brněnských Němců? 30. května 45. Ne, to ano, to víme, ale o co šlo před těmi 4 roky? No před těmi 4 roky město Brno poprvé se vyjádřilo oficiální cestou k tomu odsunu jako k aktu, který byl stejně politováníhodný, nebo teď to nechci srovnávat, ale politováníhodný, tak jako politováníhodné bylo chování řady nacistických lidí v průběhu války, stejně jako bylo politováníhodné, že Brno přišlo o všechny židovské podnikatele, židovské rodiny. A nám se podařilo v průběhu před těmi 4 roky se postavit k té německy mluvící komunitě. A vyvolalo to de facto kroky, které v průběhu 3 let de facto nás dostali do pozice, kdy dneska nemají problém se v Brně potkat zástupci no, rodin židovských, kdy přijelo víc než 100 lidí, řada z nich poprvé byli v Brně, ať už to byly z rodiny Šťastný, nebo Tugenda, tu Levberu, což byly opravdu top rodiny v té době v Brně, s těmi, kteří byli odsunutí, to znamená ti, kteří žijí k Mundu, ve Stuttgartu, což byly primární destinace těch, kteří z Brna odešli. A společně nakonec v letošním roce přišli vyjádřit účast i těm, kteří byli třeba umučeni v Kaunicových kolejích. To znamená, tady toto vypořádání se s tou minulostí si myslím, že nás posunulo někam jinam. A musím říct, že ten okamžik v tom roce 2015, kdy jsme se k tomu rozhodli, protože on to shodou okolností teda konvenovalo s tím datem, tak to nebylo teda vůbec jednoduché. A na druhou stranu, tak jak vy jste říkal o tom pultíku, tak zase příjemné bylo vidět, když v rámci toho pochodu smíření, který měl být vyjádřením tohoto aktu, jsme se blížili do toho místa, kde původně byli shromážděni všichni tito německy mluvící Brňané, tak když tam stála skupinka
komunistů a vedle ní stáli ti nejpravicovější náckové a pořvávali na nás, tak to zase mě činilo teda docela zadosti učení, protože je příjemné vidět tady tyto dvě komunity pohromadě. Pane Štěch? No, tak kdo se zajímá dlouhodobě o dění veřejné, tak asi ví, že jsem byl v dosti konfliktech. Já bych připomněl už období od roku 1994, kdy jsem už byl v úzkém vedení odborové konfederace a kdy jsme zpracovávali materiály, dělali to lidé, kteří později skončili poměrně vysokých funkcí, jako například pan Rusnok a další, kde jsme měli velké výhrady způsobu privatizace, kuponové privatizace, neprůhlednosti privatizací, období, z kterého nám vznikly Rytikové, z kterého nám vznikly Kožení a další, tak kdo máte zájem, tak se podívejte zpátky a najdete materiály, které po 20 letech někteří jaksi jako vlastní výpad vlastně opakovali. Myslím si, že se nechal zabránit různým věcem, ale my jsme byli v odborech, my jsme byli barven na červeno, že to vracíme zpátky. Když jste se pozdívali do složení tripartitní delegace, tak tam byly všechno lidé, kteří byli daleko a daleko vyšších pozicích za minulého režimu, ale to nikomu nevadilo. Vadilo, že odbory říkají něco, co se zrovna té politické garnituře v té době nehodilo. Přišly další leta, boj za zákoník práce, také jsem mi byla nasazovaná psí hlava. Otázky kolem odměňování, také jsme byli zpátečníci, protože chceme, aby Česká republika tím, že tady budou vyšší mzdy, nebyla konkurenceschopná. Samozřejmě v těch posledních letech jsem schytal to, že jsem se dovolil říci, že existuje něco jako pseudopodnikatele, kteří využívají všech výhod podnikatelů, ale přitom to podnikatelé nejsou. A upozorňoval jsem a říkám to stále, že nám tady vzniká velmi chudinská, budoucnu chudinská skupina lidí, který odvádí dneska velmi malé sociální odvody, to znamená, že nesolidarizují se současnými důchodci a v budoucnu budou pobíhat tak nízké důchody, že z nich budou, pokud nebudou mít jiné zdroje, kterými by se zajistil, že z nich budou sociální případy. Víte, co jsem kolem toho schytal. No a v poslední době i v těch vnitrostranických řadách můj názor na to, jak by sociální demokracie měla postupovat, to znamená, že měla zůstat v opozici, veličina vystavili nějaké vysvědčení. Měli jsme pracovat na to, aby sociální demokracie připravila nový program a pracovala opozici, protože si myslím, že příležitostí tu máme mnoho. Já souhlasím tím, co tady bylo řečeno o té zprávě, která byla na i rozhlasu. Já jsem si pečlivě přečet, je tam perfektně shrnuto všechno to, co se týká té kauzy Čapí hnízdo a opravdu je to špatný, ale je to špatný z veřejnosti celkově s námi, protože jestli to nevadí, dneska to vypadá takový 60% lidí nevadí, tak to je poměrně vážný varování, že můžou přijít další problémy, které lidé budou přehlížet. Protože ono, popravdě řečeno, se dneska žije dobře. Máme dobré ekonomické výsledky, stabilitu a nemyslí se na ty věci, které jsou v té úrovni morální a to si myslím, že je také, že je velká chyba. A vy, paní Němcová, vzpomenete si na nějaký moment, kdy jste šla takzvaně z kůží na trh ven s tématem, které jste věděla, že nebude přijato třeba kladně? Teď budu mluvit tedy za program, který jsem zastupovala ve sněmovně, ne pouze za sebe, takže za Občanskou demokratickou stranu, a pro nás bylo několik velmi krizových momentů, kdy jsme šli, zdá se říct, hlavou proti zdi. První z nich zde byl zmíněn, což byly církevní restituce. Pro mě to bylo tehdy trochu překvapivé i v tom, že poměrně hladce procházely restituční zákony a správně, a byla jsem tomu velmi ráda, pokud šlo o navracení majetku židům a židovským obcím, což bylo tehdy docela snadné pro tlačit sněmovnou a zůstal vyset ten majetek církví, církevních společností, náboženských společností a nebyli jsme schopni se pohnout z místa. A potom si pamatuju na ten týden, což byla asi opravdu pro mě nejkrutější vzpomínka na to, jak fungoval parlament, na tu týdenní den a noc trvající obstrukci tehdy sociálních demokratů, komunistů, kdy jsme seděli v té sněmovně opravdu 4 dny, dnem i nocí. Vím, jak to bylo šílené, protože jsem v té době sněmovnu řídila. Byli jsme tam vlastně, protože jsme chtěli také šetřit, tak v začátcích v roku 2010 jsme měli pouze 3 místopředsedy sněmovny, mezi tím tedy Lubomír Zaorálek odešel, že
tu schůzi řídit nebude. Paní Klasnová přestala být místopředsedkyní, pak tam byla Vlasta Parkanová a nakonec už jsem já nevím kolik hodin prostě řídila sama až téměř do kolapsu. Bylo tam takových několik nechutných momentů, kdy dokonce Lubomír Zaorálek přišel a řekl mi, že sociální demokraté mu zakázali, aby mě šel vystřídat v řízení schůze, takže to tady říkám jenom takovou ne osobní stížnost, jenom dokreslení toho, kam až může nějaký spor jít a jak to bylo otřesné. Tak pro mě tyhle ten čtyřdenní opravdu hrůza je nesmazatelná a šli jsme čelem proti zdi a věděli jsme, že se to s námi potáhne, což se ukazuje ještě dnes strašně dlouho, že ten odpor se bude znovu recyklovat, vracet, že ti, kteří budou chtít hrát tímhle tím míčkem, tím proticírkevním míčkem na tom pomyslném pingpongovém stole politiky, tak kdykoliv po něm sáhnou a vždycky tady bude část toho ultralevicového spektra, která velmi ráda uvidí, že je míček zase ve hře a začnou s ním tedy žonglovat a zapomenou na všechny ty útrapy hrůzy, které sami způsobili, ať už tedy ve vztahu k majetku církevnímu nebo k samotným představitelům, řeholníkům, řeholnicím, farářům a podobně. Tak to je pro mě jedna věc a jsem ráda, že jsme to nějak ustáli, ale uzavřené to není. A druhá velká bitva byla o reformu zdravotnictví. ODS tehdy s ní přišla, věděli jsme stoprocentně, že to nebude snadné, že ten slogan, že má být všechno zadarmo a zdravotní péče má být také zadarmo, že je daleko silnější než všechny naše vysvětlování o tom, že bude-li možnost si připlatit ve zdravotnictví, takže ti, kteří si budou připlácet, vlastně nechají peníze pro ty, kteří tu péči by neměli tak dostupnou, to znamená, že se do toho systému dostane pomocí privátních ještě více peněz a že to bude ku prospěchu. Nakonec na 30-korunovém poplatku, který mi dnes připadá úplně k smíchu, co se vedlo za cirkus kolem 30-korunového poplatku ve zdravotnictví, kdy nikdo neváhá chodit k veterináři se svou kočičkou nebo morčetem a toho stojí tisíce korun měsíčně, ne-li ročně, tak na tom, že ztroskotala tehdy reforma, která možná nebyla úplně vymyšlená nejlíp, to já nechci říct, že všechno z těch stavebních kamenů tam bylo, ale byl to nějaký začátek, který dával smysl. Teď z ní nezbylo vůbec nic, což je pro mě smutné se dívat, že na tom, co mohlo mít nějaký smysl, tak je teď demontováno a rozebráno a poslední demontáž je podoba karenční třídenní lhůta, karenční doba, což si vymohli sociální demokraté jako svou vlajkovou loď, hnutí ANO ve sněmovně. Já se tedy, paní Němcová, přiznám, omlouvám se, že vám do toho vstupuji, já jsem měla za to, že zmíníte jiný moment, který byl docela výrazný, a to byl ten moment, kdy jste opustila inaugurační projev na Hradě při znovuzvolení pana prezidenta Miloše Zemana a kdy tedy část veřejnosti vám vystavila kritiku za to, že jste narušila ten slavnostní moment. A to je ale trochu odlišná situace v tom, že já jsem vůbec nepřemýšlela, jaký dopad to bude mít. Já jsem v tu chvíli z toho inauguračního projevu chtěla odejít, musela odejít, dostoupil do bodu, kdy jsem si řekla, že tomu nebudu asistovat, ale na rozdíl od těch věcech, o kterých jsem mluvila, církevní restituce, zdravotní reforma, kdy jste měla... Ano, ale to je čisté politikum, ale bavíme se o kroku, který vyvolá i ano. Zamítavou reakci. Ano. A tohle myslím, že byl ten krok. Akorát, že já jsem v očích vašich voličů ne, tam jste sklízela body, ale část veřejnosti se nelíbilo to, že jste narušila ten slavnostní moment inaugurace. I když mě se ozvala tedy podstatně větší část těch, kterým se to líbilo, to gesto, a řekli mi, odešla jste i za nás. A já jsem věděla, že já jsem udělala dobře a jsem udělala bych to určitě zase znovu, i přesto, že vím, že část lidí to nesla nelibě, ale myslím, že v nějakou chvíli je potřeba říct si dost, takhle to prostě nejde dál a mlčet k tomu je zbabělost a nemá se k tomu mlčet a musí se něco udělat. Na rozdíl, ale jenom jsem chtěla přiblížit ten rozdíl o těch dvou situacích, kdy při těch programových reformách, církevní restituce nebo zdravotní reforma, máte nějak osáhaný terén a víte, že část lidí to bude chtít a část lidí to nebude chtít.
přesto se do toho pustíte. A říkala jsem tady ten termín, šli jsme hlavou proti zdi a věděli jsme to, přesto jsme to udělali. Zatímco tady u té inaugurace, já jsem nemohla tušit, kam až pan prezident dojde. Mně postupně docházelo ve chvíli, kdy na tu přísahal, na tu historickou ústavu z roku 1920, jak bude jednat v zájmu všeho lidu a jak je pyšný na to, jak vždycky mluví z patra, jak si nepřipravuje písemně svou řeč, tak mě postupně došlo, že on věděl, že křivě přísahá, protože v hlavě měl tu řeč připravenou a v každé té další větě se zpronevěřoval té přísaze, kterou složil pár minut předtím a to se vám začal odvíjet ten film aktuálně ve chvíli, kdy tam sedíte a vy jste v tu chvíli nějak se s tím musela poprat a sebrat se a v mém případě se sebrat a odejít a myslím, že to bylo, já si to pořád znovu říkám, že to bylo správné, že jsem to udělala minimálně jako upozornění, že něco prostě nemáme tolerovat. Já vám moc děkuji za pozornost, kterou jste nám věnovali opravdu dlouhou dobu a teď bych vás chtěla přizvat do diskuse s námi. Teď je to vaše. Moc prosím, kdybyste znesli své dotazy, své komentáře, ať jsou prosím jakékoliv, kdybyste se přihlásili, mezi vámi budou chodit mikrofony, aby váš dotaz či váš komentář, vaše poznámka byly slyšet. Bude fajn, když se představíte, když nebudete chtít, nemusíte, je to na vás. V tuhle chvíli bych ráda otevřela diskusní fórum s vámi všemi, kdo jste tady a první se hlásí tady pán, prosím, kdyby mikrofon se slečnou doputoval k němu. Dobrý den, jmenuji se Petr Pícha, přijel jsem z České Skalice. Trošku mě bouchá srdíčko. Nejdřív bych chtěl vyjádřit velkou poklonu paní Němcové. Vy jste můj takový guru v poslanecké sněmovně. A říkám si, dokud tam jsou takovýhle lidi, jako jste vy, tak snad pro Boha se nestane nic strašného, že tam jste taková ta pojistka. Jako byl Václav Havel. Bohužel, když zemřel, tak jsem si v duchu řekl, tak a teď už můžou všechno. A ono se to bohužel částečně splnilo. Takže vybublali takový ty hrůzy, které si všichni pamatujeme, nebude tady jmenovat. Tak to je vám velká poklona, velký poděkování. A teď na pana Štěcha, teď budu teda nepříjemný. Mrzí mě, že tady není Daniel Herman, protože to by bylo pro mě takový úplně perfektní srovnání. Je tamhle nad váma napsáno hrdinství a odvaha. A Daniel Herman pro mě je velký hrdina, byť může jako člověk, neznám ho zase tak dobře, jenom z médií, ale pro mě je velký hrdina a odvážný člověk, když přes veškerý odpor, a použiju takový trošku výraz, vlez do prdelismu s tou Čínou, se sešel s Dalajlámou, který je úžasný člověk, vzdělaný, člověk, který pochází z národa, který, my to můžeme posoudit, je porobený, my jsme si taky užili s těma nablblíkama z východu. A takže pro mě to bylo úžasný, že přes veškerý ten odpor se s tím Dalajlámou sešel, nejen on, byli to i další odvážní lidi. A pak to pro mě nepochopitelný. V této době se sejdou čtyři figury, které podepíšou něco, čím se tomu národu na východě omluvějí, nevím za co. Teď nejsme žádný Hongkong, nejsme žádná vazalská země s Čínou. Teď jsme si to užili s tím Ruskem, co to bylo za hrůzy, všecko se konzultovalo, teď to spousta lidí pamatuje. Co vás k tomu vedlo? Srabáctví? Nebo co to bylo? Kde jste nechal tu odvahu? Nebo to hrdinství? Víte, to mě tam strašně vadí. A včera tady seděl generál Pavel, úžasný člověk, a ten tady řekl jednu větu. Řada lidí tady byla, takže si to pamatuje. Když byl konfrontován s rozhodnutím,
politiku, jo, udělat něco, anebo prostě to neudělat. A on řekl, měl jsem jedinou možnost. Buď to neudělat a rezignovat. Jestliže jste to nechtěl udělat, jak jste pak různě tak kličkoval, proč jste neodstoupil? Víte, je jednoduchý. Trhněte si nohou, já tohle neudělám. Děkuji za odpověď. Tak odpovědi se dočkáte. Předpokládám, že vás neuspokojím. Máte nějaký názor a máte na ně právo. Někteří mají třeba jiné názory, taky na ně mají právo. Já musím říci, že na úvod jenom s panem Hermanem, škoda tady není, možná, že by vám k mojí osobě něco řekl, protože já s panem Hermanem mám velmi dobré vztahy a vím, že se několikrát i veřejně o mojí osobě vyjádřil velmi kladně a to i ví něco, co já věřně neprezentuju, protože jsme prakticky ze stejného regionu, jeho kořeny jsou na Třeboňsku a moje taky. Ale to není obsah vaší otázky. Já když jsem dostal telefonní výzvu, abych se vyjádřil a podpořil prohlášení, které bylo, který byste citoval, a možná, že ho tady nemáme, protože možná bylo zajímavý ho rozebrat, tak jsem si nechal k tomu, dobře, tak můžeme ho, když budete mít chuť, tak ho tady můžeme rozebírat. A tak jsem požádal o vyjádření, jestli tam není něco jaksi problematického, závadného, a bylo mi řekno, ten text, který je tam použit, je vlastně obsah, velký části obsah vládního usnesení, které bylo přijato i ve vládě, kde bylo KDU ČSL. Tak jsem řekl, dobře, souhlasím. Já jsem nikdy nic nepodepsal, nikde nenajdete do dneška můj podpis. Možná, kdybych to měl jaksi k podpisu, věděl jsem, že to bude sloužit jako nějaká nota nebo něco podobného, tak samozřejmě, že bych asi možná to nechal víc studovat. A vzhledem k tomu, že to byl materiál, který byl materiál Ministerstva zahraničních věcí, a já teda držím lajnu, a to i v době, kdy byla vláda, v které byly strany z druhého politického spektra, pravicové KDU, pardon, byla tam TOP 09 a ODS, tak jsem prakticky ve všech věcech držel zahraniční politiku i při těch mojich výjezdech, proto je považuji za správný, aby jsme tu zahraniční politiku prezentovali jednotně, a pokud bych s ním nesouhlasil, tak samozřejmě řeknu, já ji dělat nemůžu, na takový výjezd jezdit nebudu, takových akcí se účastnit nebudu. Ale vždycky jsme drželi ty věci tak, jak byly řečeny. To, co je v tom prohlášení, podstatná část, ta část, která tam jako hovoří směrem k té Číně, je z materiálu, který byl vládním prohlášením přijatý asi 3/4 roku předtím, kde se mluví o jedné Číně a o dalších těch věcech. A tomu já jsem se vyjadřoval. Říkám upřímně, kdybych věděl, jak to bude používaný a jak se s tím, jak si bude pracovat, jak to ta čínská strana bude používat, jak to bude zneužívat, tak samozřejmě, že bych asi si to více zvážil a určitě bych po to podpis nedal, ale stalo se, ale jak vám říkám, moje pohnutky byly ty, které jsem vám tady řekl. Já nejsem žádný vazal ani podporovatel Číny, já jsem v Číně byl jednou před 10 lety. Někteří lidi, kteří v politice se vyhraňovali proti čínsky, tak si všimněte dneska, jaký dělají velký biznesy s Čínou, to tedy ani kdo si toho nevšímá. Já žádný biznesy s Čínou nedělám, nikam nejezdím, Číňany nepřijímám, ale tady, když to bylo tak, jak jsem řekl, bylo to na základě, text, který tam je z velké části, je materiál, který byl předtím přijat ve vládě. Pane Štěchu, to, o čem tu mluvíme, je prohlášení takzvaného podpisu 4. Vy jste byli jedním z těch 4. No to mi právě vysvětlete. No, co to tedy? Byl to dokument, který zveřejnil Hrad. Nás, bylo to... Já ten dokončím. To byl to dokument, který zveřejnil Hrad po té situaci s Dalajlámou, kdy minister kultury se sešel s Dalajlámou. A Hrad zveřejnil to prohlášení, na kterém figuroval váš podpis mezi těmi třemi dalšími. Já už mám z toho chutí žalovat lidi, kteří pořád používají, to je tam můj podpis. Nikdy, nikde můj podpis nebyl. Já jsem pouze do telefonu... Proč jste to tehdy neřekl tedy, tak to jednoznačně? Paní Friedrichová, já jsem to řekl 100krát, ale bohužel, a asi mezi mě patříte i vy máte něco zafixováno a opakujete lež. Já tady prohlašuji, nikdy jsem nic nepodepsal a reagoval jsem na...
Já jsem vlastně byl konzultován, jestli k tomu mám nějaké připomínky, tak jsem, ne, nemám, souhlasím. Ale nikdy jsem nic nepodepsal, žádný prohlášení podepsaný Milanem Štěchem v tomto neexistuje. Já myslím, že to nepodepsal, jestli to někdo podepsal, někdo možná na hradě nebo na ministerstvu zahraničních věcí, ale já jsem nikdy nic nepodepsal a šíříte v této věci, konkrétně o mojí osobě říkáte podpis, tak prohlašuji, že šíříte lež. Proč jste se od toho nedistancoval způsobem, aby bylo jednoznačné, že já k té věci nepatříte? Já jsem oznámil, že jsem nic nepodepsal a myslím, že to nepodepsal ani předseda poslanecké sněmovny a řekl jsem, že jsem s tím vyjádřil souhlas na základě toho, že se to opíralo textově o velkou část prohlášení vlády, který k tomu bylo, to se znamená ta politika jedné Číny a další, který k tomu bylo před nějakým obdobím přijato. Ve vládě, kde byly i například to KDU ČSL. A také s panem Hermanem jsme si to bez problémů po nějakým čase vysvětlili. Nakonec pan Herman to setkání s panem Dalajlámou měl v Senátu. Samozřejmě, že já jsem měl sílu zamezit tomu, aby tam to setkání bylo. A jsem to neudělal. Ani náznakem, ani jsem nikoho tomu nevyzýval. O to víc tedy nechápu, proč jste se nevymezil hlasitě tak, aby jste nebyl spojován no s tímto aktem. Ježíšmarja, už tady říkám po třetí, vidíte, jak si potom té politice, jak si nechceme naslouchat, protože se to opíralo z velké části o usnesení vlády České republiky. Ano, ale ten Hrad to využil v daný moment. Ale takže kdy... to využil Hrad, tak to řešte s Hradem, ale ne se mnou. Já jsem se prostě opřel o usnesení vlády České republiky. Jak si mé jméno tam nefigurovalo, kdyby tam bylo mé jméno, tak to s Hradem řeším, ale to měl řešit. Já jsem i v několika besedách jasně řekl, že jsem nic nepodepsal. Kdybych něco podepsal, myslíte, že by vám tady říkal, že jsem to nepodepsal? Pardon. Nikde to nenajdete, podepsaný tam nejsem. Ano, mluvíte, že jste toto řekl na besedách. Řekl jste to veřejně potom zveřejněním tím hradem. Doufám, že nejsem u vyšetřovací komise. Hlásí se tu vícero lidí. Čtveřice signatářů prohlášení. Ta figura z Hradu, Sobotka, Štěch a Hamáček. Jak my máme vědět, že jste to nepodepsal? Kde se to máme dovědět? Já jsem dostal k dispozici telefonicky, vůbec neměl nic písemně, obsah toho prohlášení, žádný nadpis, že tam je prohlášení signatářů, tam nebylo, byl tam ten obsah, že na to ministerstvo, ani jsem věděl, že to bude vláda, že na to ministerstvo zahraničních věcí bude reagovat a ten obsah jako za ústavní činitele a ten obsah, jak říkám, jak tam, že tak to přečtěte, ta politika jednička a další, to je to usnesení, které vláda k tomu vláda přijala. Takže tak to je a já vám k tomu nic jiného říct nemůžu a samozřejmě, co se stalo, to se nestojí. No tak ale na internetu taky, jestli na internetu je, že jsem to podepsal, já vám říkám, že to je, ale já jsem to nikdy nepodepsal. Tohle je prohlášení 4, které je takto zveřejněno na serveru Wikipedie. Já se na to podívám během další otázky, tady se hlásí další lidé, teď tedy nevím, kdo byl první. Tady paní vepředu možná dáme přednost, protože před chvílí... Marcela Lingová Broumov, dobrý den. Vy jste teď řekl větu, která mě motivovala k okamžitý otázce. Řekl jste, že máte chuť žalovat toho, kdo to zveřejnil. Uděláte to, pokud to není pravda? Kdo tvrdí, že mám chuť žalovat ty, kdo tvrdí, že jsem to podepsal. Děkuju. Jo. Já jsem nikdy nic nepodepsal, jako teďkon o mě taky jeden napsal, člověk, kterýho před časem jsme, jaksi Senátu mu doporučil, aby odešel, protože nedoporával výkony v jaksi blízkosti mého týmu, no tak na mě napsal, že já jsem byl ten, který zakazoval, aby si lidé v Senátu mohli zakládat odbory. Když vás někdo chce pošpinit, tak jde často někam až za hranu. Jo. Takže já říkám, nikdy jsem to nepodepsal, to tady prohlašuju před vámi, to jsem prohlásil už snad 100krát a jestli někdo přijde a přinese můj podpis na tom prohlášení, tak to by muselo být falzu. To není možné. Tady jsou odkazy na různé články z té doby typu Hamáček a Štěch se zlobí kvůli prohlášení 4, mělo být tajné. Dobře, další dotaz, pán v zeleném saku. Dobrý den. Jsem tady kvůli tomu, že mě zajímá ta morální platforma, na které se to tady odvíjí. A
Omlouvám se, jinak bych takovou otázku, jako teď položím, nepokládal, kdybychom byli na nějakém ekonomickém fóru nebo podobně, ale mám dvě věci. První věc je na pana Štěcha, že vy jste tady řekl, že v té době, v jaké jsme žili, jak si to hrdinství vnímáte jako něco takového hodně vysokého až fyzického a podobně. A jako byste si nevšiml, že tady jsme na území, kde tady byl lágr pro 400 lidí, který tady byli jako vězněný. A tady o místnosti je výstava ženy Charty. A připadalo by mi jako nízké vám jako vyčítat, že jste byl v komunistické straně před rokem 89. Ale jestli právě kvůli tomu, že jste byl v komunistické straně, třeba nemáte schopnost tohle vidět, jo? Že jako máte třeba trochu jiný úhel pohledu, že tady možná byla jiná rovina života, který jste nebyl možné, jako nebylo možné, že jste ho viděl. A pak bych na pana Vokřála, to vás vůbec neznám, vůbec to neberte osobně, ale jako hrozně mě zaujalo, že vy tady se odkazujete na, já nevím, používáte takový slova, jako je Gandhi, Dalai Lama, Václava Havla, jste člověk, který má úplně jednoznačně jako vyřízený vztah ke komunistům, který by ho nikdy nevzali, protože se tady prezentujete jako nějaký jako sporný člověk. A přitom jste, jako vaše existence politická je závislá na tom, že jste místopředseda strany, kterou opravdu vlastní člověk, který je agentem STB, od roku 1970 je komunista. V 90. letech, v zlatých 90. letech se stal milionářem. A jak to vnímáte jako osobní integritu, jako jak se s tím vypořádáte, že tady takhle vystupujete a je úplně jasný, že jako vaše existence je závislá na něčem, s čím tak asi bytostně nemůžete souhlasit. První otázka byla na pana Štěcha. Tak já jsem tady v té druhé části zmínil, že hrdinské činy byly určitě i činy, které, ať už to byl Palach nebo někteří další lidé, ale já bych vám chtěl říct to, já jsem hovořil o tom, že to hrdinství spojuje spíše s tou fyzickou újmou. A samozřejmě všichni vidí, zejména lidé, kteří v 50. letech byli perzekuovaní, kteří byli jim potlomený zdraví, nebo kteří byli nějakým způsobem usmrceni, ať už to byly hrdelní procesy a další, tak ve své podstatě drtivá většina, nebo všichni, asi byli hrdinové. To já chápu a proto já jsem to spojil s tou fyzickou stránkou a samozřejmě nejvíc těch hrdinství bylo u těch lidí, kteří nasazovali život ať na frontách, nebo tady nebo v odboji v naší zemi. Takže já jsem té další části se o tom zmiňoval. Mluvil jsem o Horákovi, mluvil jsem o Palachovi a taky se těch akcí, zejména co se týká Palacha, i na základě žádosti jeho bratra zúčastňoval jsem se a zúčastňuji. Jinak vám chci říci, ano, vy máte právo, jako každý jiný, se ke mně vyjadřovat, jenom říkám to, já jsem v roce 89 v listopadu byl ve firmě, která měla 2000 zaměstnanců, byl na základě předchozího svého chování, i když jsem byl v komunistické straně, v tajných volbách zvolen do odborů. Předtím jsem byl na fóru, kde bylo asi 1500 lidí a hlasovalo se o členech stávkových výborů a občanského fora a ne všichni prošli. Já jsem byl zvolen vyjímat dvouma hlasama, protože ty lidi v té fabrice mě znali. A znali mě, víte proč? Protože já procházím z rodiny, která do roku 56, můj táta byl poměrně velký hospodář, my jsme velký hospodář, ty byl poslední v té vsi a dalekým okolí, který byl nahnaný do družstva. A do roku 64 bych mohl říct, že můj otec byl ten, který bych nazval statečný člověk a byl tak chápaný i v širokým okolí. A kdybyste se v té oblasti Třeboňska možná pozeptat, tak řada lidí naši rodinu zná. A víte, kde teda ho jakoby zlomili, i když on nikdy v žádných seznamech nebo nikde nikdo z naší rodiny nebyl, tak bylo tehdy, když můj brácha, který měl samý jedničky a měl jít na střední školu, tak řekli, vy jste syn kulaka, vy půjdete do Úmezu, kam chodili děti, které vycházely z 5. 6. třídy a podmínkou, aby vůbec ustoupil, bylo, že táta aspoň teda jako vzdor odporu půjde do představenstva družstva, protože on měl jediný tam z toho okolí, já jsem on, nebo měl nejvyšší
zemědělské vzdělání, byl odborník, měl dobré fungující hospodářství do roku 56, kdy plnil pořád dodávky, jiní neplnili, tak aby jaksi ukázali těm ostatním, že i Štěch už se jaksi zařadil a vydírali ho přes to dítě. A když já jsem se rozhodoval, když mi tu nabídku už po normalizaci nebo v průběhu té normalizace, David, to nebylo někdy v roce 72-73, tak jsem se optal, říkal, víš, já jsem celý život stál proti. A vy jste to jako děti odnesli, protože pořád nám vyhrožovali, že musíme do toho družstva na ty hektary pracovat. A víš, one, chovej se tak, až aby ty tvoje děti, až jednou vyroste, se za tebe nemuseli stydět. Samozřejmě využil jsem příležitost, protože jinak bych asi ty hospodářské funkce té firmě dělat nemohl. Ale na druhou stranu, myslím si, že z celé té doby mám čistý štít. A víte, někteří se ohání, že nikdy v komunistické straně nebyli. Já pamatuju, že oni nemuseli být, protože jejich papánkové byli a ty jim vždycky zametli cestu. Já jsem se musel prosazovat jenom díky svým schopnostem, sportoval jsem, v práci jsem měl dobrý výsledky, to nikdo nemůže popřít a musel jsem se prostě od ty piky prosadit sám. On každý ten životopis, ten osud, nás, jednotlivců, je velmi zašmarcený. A kdybych se měl vracet ještě do první republiky, to byste možná byl překvapený, co tam všechno ta naše rodina měla. A bohužel s náma se to vleklo hodně a hodně dlouho. A nebylo to jednoduché. U jiných se třeba na to zapomnělo, ale u nás ne, protože, já to řeknu, můj děda byl agrární politik a samozřejmě to bylo velmi a velmi těžké potom v těch 50. 60. letech. Suďte ty, který znáte, který neznáte, doporučuji být zdrženlivý. Já to aspoň sám dělám. Pan Vokřál. To asi na mě. Ta vaše otázka pro mě samozřejmě není úplně jednoduchá odpovědět na druhou, ale začnu. Vrátil jsem ze zahraničí, kde jsem vedl firmu asi s 5000 zaměstnanci ve střední a východní Evropě. Bral jsem jako hnutí ANO v té době, to, což byl rok 2013, jako hnutí, které uspělo ve volbách. Byl jsem osloven, abych šel do Prahy. Já jsem říkal, že do Prahy nepůjdu, ale že pokud bude potřeba pomoci v Brně, takže to udělám. Dopadlo to, jak to dopadlo. V té době, když jsem vstupoval do hnutí, tak jsem vůbec netušil, kam se propracuji, kde budu. A vůbec nejsem kariérní politik a nejsem na kariéře v politice závislý. To znamená, je jen na mém rozhodnutí, jestli se rozhodnu odejít z hnutí ANO a nevěnovat se politice, anebo ne. Já jsem se zatím nerozhodl k tomu, abych odešel z hnutí a udělal to, co udělala řada různých politiků v minulosti, ten přeskok, protože v tom daném okamžiku to politicky bylo výhodnější. Ten jsem neudělal, protože sám v sobě jsem byl vždycky veden k tomu, abych si stál za svým názorem a abych v tom, co dělám, šel si za svým a byl trpělivý, protože to, co mi chybí v politice, je trpělivost. Tady se je schopen přeskočit někdo během 14 dnů a 4x změní názor během týdne. To není můj styl. Já jsem vždycky se držel hesla never give up a zatím jsem si šel a tady s tímto krok za krokem si myslím, že ještě pořád moje role v tom hnutí má i nějaký význam, i když mohu být v některým věcem samozřejmě kritický a v některých věcech, jak jste to nazval, ta integrita může být trochu narušena. Vy jste to nazval, že jsem vzpůrný, já nejsem vzpůrný, já jsem velmi trpělivý a řekl bych, člověk, který opravdu nevyhledává konflikty, ale opravdu se snažím tím svým způsobem, pro někoho příliš slušným, možná příliš měkkým, formovat sám sebe k tomu lepšímu a zároveň přispět k tomu, aby se některé věci i v tom ostatním světě zlepšovali. A to včetně toho, že si myslím, že moje role momentálně v tom hnutí svůj význam má. A to je ten důvod, proč jim zůstávám. V okamžiku, kdy se rozhodnu, že to přešlo někde tu hranici a tu máme každý nastavenu někde jinde, tak je možné, že se rozhodnu, že odejdu, ale určitě to neudělám tak, že bych šel a druhý den přeskočil k někomu jinému a kandidoval za někoho jiného. Já jsem se v daném okamžiku rozhodl tak, jak jsem se rozhodl. Mám samozřejmě tak jako v řadě jiných politických uskupení existují různé proudy, mám svůj vlastní názor na některé věci a pokud je nebudu schopen prosazovat, tak pak se budu muset osobně rozhodnout. Stejně jako jsem se musel před těmi 5 lety rozhodnout, že jsem měl vnitřní konflikt s majiteli společnosti, tenkrát Španěli. A prostě, že jo, jednou se v daném okamžiku člověk musí rozhodnout,
jestli to je schopen vybojovat nebo ne. Já jsem tenkrát rozhodl, že jsem to nechtěl dál bojovat a skončil jsem tam, kde jsem skončil, ale nechci se opakovat. Děkuji. Paní, tady vepředu, prosím. Já bych se chtěla zeptat pana Farského. To proto, že tady s námi byl od včerejška, takže byl účastník všech těch debat, včetně setkání s Matošovou. Jestli nějakým způsobem to, co tady zaznělo a nějak jsme prožili, přijme do svého konkrétního každodenního vlastně akcentování do jeho politiky. Jestli to vůbec jde trošku, jestli si myslí, že ho to trošku ovlivní. Děkuju. Děkuju za otázku. Já jsem moc rád, že jste zmínila paní Marii Svatošovou, protože to je pro mě hrdina celé té doby, který tady je. Sedí v druhé řadě vepředu a... A s úctou a pokorou ke všem, kteří tady vystupovali za ty dva dny, neuvěřitelné osobnosti mozky, tak pro mě největším hrdinou je paní Svatošová, zakladatelka hospice v České republice, vydupala ze země ten první a osobnost pro mě objevem, přiznám se. To je to asi co nejvíc si odsuť odvezu, pořídil jsem si její knížku a hrozně se těším, že nejenom ty dnešní nádherné dvě hodiny dopolední komorních rozhovorů, jako na ně navážu ještě tou knihou a zkusím do sebe nasát jako kus z oblasti, která pro mě byla zatím jsem do ní neproniknul. Takže to je třeba to, co si hrozně rád odsuť odnesu. Ale pro mě to je takový, že já jsem se přizpůsobil schutí tomuto tempu a je mi teda jako blbý takhle mluvit o sobě, ale mně se vlastně hrozně líbí, já jsem přijel už v pondělí večer na ten koncert a odjedu až dneska večer po té závěrečné mši. Říkal jsem si, chci to prožít úplně celý, naprosto zpomalit a zažít si tříhodinové debaty, což je opravdu jako unikum, ale ono to jim dodává úplně jinou hodnotu. A já vám teď kromě tohoto konkrétního příběhu nic víc jmenovat nedokážu, ale že to člověka formuje, to si sem jistý. Ty rozhovory včera, když jsem se tady setkal s jedním z vontů, tak pro mě jako skauta, který vyrostl na Foglarovkách, jako bylo něco, k čemu se budu ještě určitě hrozně dlouho vracet, tak mnoha z těch setkáních, který tady jsem měl šanci zažít, tak se vracet budu, protože toho zaznělo tady hrozně moc. Mám zápisky, poznámky a že to člověka formuje. Formuje tohle prostředí snad ani to by člověk musel být úplně bezcitný, aby ho tady nesformovalo to, když vidí, co tady pan školník dokázal za úžasnou věc s tím klášterem. Mě na tom fascinuje, že jeden člověk v dnešní době během 15 let, možná ani ne, dokáže takový kus země takhle výrazně změnit a zároveň změnit i tu komunitu, která na to je navázaná, která s tím možná někdy trochu bojuje, protože ji mění možná až příliš rychle a dynamicky, ale ta změna po něm zůstane. Tak mě ta doba dnešní přijde úplně fascinující a úžasná v tom, že když někdo se do něčeho pustí, jako paní Svatošová s hospici nebo s klášterem pan školník, tak po něm tahle doba umožňuje zanechat neuvěřitelný otisk. A to jak pozitivní, tak negativní. A tohle jsou pozitivní příklady. A ty si odsud budu jako odvážet, že člověka tak trochu i zavazují v každém dalším kroku. Tak díky vám za to. A tohle je to na osobní otázku, osobní odpověď. To si budu odvážet. Tady pán s vlčím mákem na klopě. Děkuju. Já bych chtěl napřed vyslovit poklonu vám, Noro, jak to moderujete, protože sám jsem byl zvědavý, jak vás znám v takové té kousavé, ironické roli, tak jsem si říkal tříhodinová debata, která má být víceméně taková uvolněná a hlubší, to jsem sám zvědavý. Takže gratuluju. Chtěl bych... David Macek se jinak jmenuju. Pardon. Já jsem si tam všiml v těch vašich příspěvcích, mě to jenom utvrdilo v tom, že my jako Češi máme problém asi s tím, co k nám patří a zároveň nás přesahuje.
k čemu patříme a zároveň nás to nějak přesahuje. Historicky se to, myslím, dá vypozorovat na našem vztahu k církvi, protože církev k tomuhle území patří, tady se toho můžeme dotknout, a zároveň nás přesahuje, protože je celosvětová. Podobně se to dá vztáhnout k lidem, kteří jsou nějakými hrdiny nebo šlechtici, šlechtici skutečnými nebo šlechtici ducha, taky jako patří, podporovali, ale vlastně ten vztah byl takový k těm elitám vždycky trošku zvláštní. Podobně k lidem, kteří u nás žijí, ale zároveň mluvili jinými jazyky, sudetští Němci, když jsme tady v Sudetech, taky k nám po staletí patřili, ale zase nějaký problém. No a v poslední době to můžeme vidět právě v těch našich spojeneckých závazcích vůči Evropské unii, zase patříme, přesahuje nás a podívejte se, jak se chováme. A k NATO, taky už tady byla řeč o těch misích. Mě to trápí z toho důvodu, že tyhle věci, které nemáme vyřešené, tak mají tendenci se vždycky vynořit, když o něco opravdu jde, když se láme nějaké rozhodnutí, jestli bude třeba prezidentem ten nebo onen, tak stačí brnknout na sudeckou notu, na církevní notu, zastrašit Bruselem a je zle. A to jsou momenty, které vypadá to, jako kdyby byly takový vzdálený, nepraktický, nějaký prostě symboly, jenom v uvozovkách, ale potom rozhodují a rozhodují, takže asi mnozí z nás tomhle stále nejsme spokojení, jakým směrem třeba přehodí tu vyhýbku dějin. Tak jsem se vás chtěl zeptat, protože podle mého názoru k tomu, aby se s tímhle něco dalo udělat, aby se s tím dalo pohnout, tak bude potřeba nějakým způsobem hrdinství a odvaha. Tak se vás chci zeptat, jestli máte nějaký nápad, plán, nebo jestli to třeba takhle nevnímáte vůbec, nevím. A potom bod číslo dvě, který s tím úzce souvisí, Petr Vokřál, protože jsem z Brna a sám v posledních letech, ať prostřednictvím nadace DRFG, kterou vedu, nebo meetingu Brno, který dál rozvíjí ten odkaz brněnského smíření, tak skutečně sklízím sladké plody napříč Evropou i za jejími hranicemi, kde se o Brnu mluví a zvou nás, abychom o tom příběhu brněnského smíření vykládali. A zvlášť v kontextu Vyšegrádu současného. Tak skutečně to, co Petr Vokřál dokázal v Brně, tak je úplně něco neuvěřitelného, protože právě dokázal jedno z těch citlivých strun, tu strunu sudeckou, takovým způsobem léčit, přistoupit k ní nějak terapeuticky, nějak se jí dotknout. A pro nás, kteří jsme stáli na Mendlově náměstí v onen den, kdy Petr Vokřál spolu s brněnským biskupem Cikrlem četli tu deklaraci a modlili se za uzdravení minulosti a za budoucnost, tak to bylo v malém právě takové smíření, taková terapie, kterou bych si velmi přál. A já jsem se vás vlastně nikdy nezeptal, pane primátore, kde vy k tomu jste vzal kuráž nebo odvahu tady k těmhle gestům. Tak to jsou moje dvě otázky. Děkuju. Pane Macku, ta předchozí otázka je na všechny diskutující. Začne paní Němcová, protože dlouho nemluvila. Otázka elit, rozumím tomu dobře, našemu vztahu k elitám, jestli jsem porozuměla té formulaci dobře. No, myslím si, že část naší společnosti má naprosto přirozený vztah k elitám, přirozený tím, myslím to, že vnímá excelenci některých lidí v některých oborech, oblastech, vzhlíží k ním, uznává jejich práci, ví, že je ceněna i v zahraničí a v každém případě to posiluje i v takovém tom pocitu, žiju ve správné zemi, protože je tady spousta schopných lidí. Část veřejnosti, a to prosím po mně nechtějte, já neumím popsat ty důvody, proč to tak nemá, jestli je to tím, že jsme opravdu spíš z části národem Švejka a Cimrmana a máme pocit, že každý, kdo přesáhne tuhletu úroveň, tak už je něčím podezřelý a potřebujeme to dostat někam do nějakého průměru, protože ten průměr nám více vyhovuje. Já neumím vysvětlit ty příčiny. Cítím té společnosti, že tady je část, která ví, že bez elit se nepohneme, bez elit ve všech oblastech. Že to je přesně ten nositel budoucnosti, ten, k němuž můžeme se vzhlížet jako k někomu, kdo nás provede i do budoucna. A pak je tady část veřejnosti, která si to vyloženě nepřeje. Sledujte diskuze na sociálních sítích, z kterých
z který by se člověk někde zbláznil. Já vím, že všichni mi tady teď vidím vaše reakce, řeknete, no nečti to, nebo ne, nezabývej se tím, ale nějaký obrázek to také je, je to také nějaká výpověď, že mě u toho vždycky trne, to nezastírám, a jak překlenout tedy to, abychom skutečně ty elity, které jsou nespochybnitelné, které i ve vědecké oblasti, podívejte se na nějakou diskuzi o nějakém objevu, nevím, tak i tam jsou schopni ti diskutéři znectit člověka, kterého v životě neviděli, o jeho objevu nic neví, netuší, jaká práce je za ním, a přesto se tam nashromáždí nevím kolik desítek odkazů o tom hrubě urážejících toho člověka. Jak tohle to napravit, já nevím, protože je otevřen džin, nebo vypuštěn džin z láhve anonymity, kdy třeba veškeré ty diskuze, které čteme, my tady teď před vámi sedíme. Vy se představujete svým jménem. A teď najednou vstává podle mě ve společnosti ohromná distorze v tom, že ta diskuze, která se vede na některých jiných úrovních, než jako je tato, tak je vedena z velké části anonymně. Tam se někdo podepíše Mickey Mouse a napíše 1000 urážek na kohokoliv, on napadne, a tahle věc se začne šířit a žije vlastně už svým životem. Já na jednu stranu rozumím tomu, že jsme v době, kdy už se ten džin nedá vrátit zpátky do té láhve. Nevím, co by přispělo k tomu, té kultivaci společnosti, aby tohle nedělala, protože mně to přijde nesmírně, bavíme-li se o odvaze, mně to přijde nesmírně zbabělé pod hlavičkou anonymity dělat tyhle ty věci. Ale jestli se mě ptáte na to, co s tím, tak to já opravdu teda moc dobře nevím. Myslím si, že každý ze sebe může svým, já nevím, svou prací, svým přístupem k životu, s tím, jak působí kolem sebe na lidi, tak nějak posilovat to povědomí o tom, že prostě ti nejlepší z nás, ti, kteří dokázali si dobít renomé za hranicemi, takže jsou ti tahouni naší společnosti a že jim máme být vděční, že to asi umíme každý na své úrovni, ale jak toho docílit, překlopit takovou zvláštní rozdělenost té společnosti, která jejíž příčinu z části vidím i v tom, co jsme prošli v tom minulém století. Jestliže tady jsme prošli 40 lety komunismu, kdy spousta rodin dodnes má uvnitř řadu lidí, kteří byli komunisty, teď se vyrovnávají s tím, že jsou to členy jejich rodiny, mají zároveň přitakat tomu, že ten režim byl, tak jak zákon ho definuje, zločinný a zavrženíhodný. Tak ta distorze v té společnosti existuje, možná, že se to zahladí až věkem, časem, že tady ti mladí, kteří poslouchají naši diskuzi a vnímají to, tak už tenhle ten problém, který třeba vy jste formuloval a já se pokouším nějak neuměle ho popsat ze svého pohledu, tak třeba ti mladí už to takhle necítí, protože žijí ve světě, kdy už se jich ty staré věci, které my nemáme vyřešené, nedotýkají. Oni nezažili to, kdy byli vyháněni lidé, nezažili to, kdy byla šlechta zbavována majetku, kdy byly rozbořené kláštery, kdy byly zničeny klášterní knihovny, kdy byly zavíráni lidi pro odlišné názory, kdy byly vražděni pro tyto odlišné názory. Už prostě jejich svět se utváří trochu jinak a vlastně celý ve svobodné části celý život prožívá ve svobodě. To si myslím, že také už nějak lépe formuje toho člověka, aby dokázal z toho svobodného pohledu posuzovat, co je pro něj důležité a co ne. Pane Štěch. Já jsem teda tu otázku chápal, že ona vlastně jako směřuje k tomu, že se tady dělá nějaká účelová politika, která si vždycky hledá spíše nějakého nepřítele, a na to se pokusím odpovědět. Víte, já považuji víru za velmi potřebnou a prospěšnou věc pro současnou společnost. A z důvodu hodnotové orientace, já si myslím, že nic jednoduššího, výstěžnějšího a lepšího než desatero boží přikázání se na tomto světě bohopatického nevymyslel. Samozřejmě patřím k těm lidem, kteří mají problém s církví, a ne se současnou církví, ale z pohledu historického. To je jako s těma politickýma hnutíma, partajema a další vznešené ideály, ale to naplňování, to kulhá. Nakonec vidíme, že i současné třeba církvi jsou určité názorové rozpory, ale já ani to nepovažuji, že je něco, to je přirozený.
I ta církev je taková, jaká je společnost. Politici jsou taky z velké části odrazem společnosti. To tak prostě je a říkat si, anebo si to vykreslovat nějak uměle, by vedlo k tomu, že budeme dělat ještě větší chyby, než děláme. Co se týká těch konkrétních věcí, víte, ono to není jenom specifika České republiky. Ono se o nás hovoří a tohle někdo říká, že to uráží, v Německu slyší, že jsme ty švejkovský národ, ale oni to ty naši předci tady měli těžký. Západní Slované, okolo kmeny, který nás moc nemuseli, byly to boj o území, o živobytí. Vždycky jsme měli s těmi našimi sousedy problémy, ještě i velmi vážný v roce 1938, kdy to všechno víme a ještě ne všem problémům je konec. A takže ono, ty naši předci museli nějak vít, aby jsme tady přežili na tom území. Tak já v tomto bych nehledal, že jsme nějaký jiný. A podívejte se, jak se dneska dělá politika. Já osobně považuji, že tu politiku velmi deformovali už někteří lidé zleva, to byl Blair a Schröder. Protože oni účelově, aby získali co nejvíc voličů, posunuli tu levicovou politiku do středu. Ale paní Merkelová, kterou já jinak uznávám, já jsem jeden čas prohlásil, že bych klidně mohl být členem jaksi Křesťansko-demokratické unie nebo CDU-CSU, protože ona dělala politiku velmi sociálně citlivou. Velmi sociálně citlivou, vztah k odborům, já tam od Němců znám třeba, protože já s odborů jsem velmi, velmi kladný, v Německu vždycky měli odbor křesťanskou frakci, ale ono to jako přinese 10-20 let efekt. A ono to deformuje docela dost to politické prostředí, že ty lidé jsou z toho zmatený a to se děje i u nás. Prostě ta politika je velmi účelová. Přece Andrej Babiš není žádný levicový člověk, když ten svým materiálním zajištěním je určitě pravicový člověk, ale dělá opravdu jako tu levicovou politiku, protože chce naše voliče, těch našich voličů má nejvíc. A já jenom se tady vyjádřím, víte, já znám v hnutí ANO mnoho velmi slušných lidí, s kterými se nechá dobře pracovat. V Senátu já nemám ani k jednomu senátoru s ANO nějakou výhradu. Problém ovšem je to, co tady o čem hovoříme, že to stojí na těch problémech usurpování moci i za jaksi prostředky, které jsou podle mého pro demokratické fungování státu velmi nebezpečné. A ještě jednu poznámku. Víte, my jsme žili v době, když já jsem byl mladý, kde to bylo těžké a když člověk se nezařadil a neprojevil nějakou aktivitu, tak neměl šanci třeba se dostat nějakých aspoň středních pozic, hospodářských, ekonomických. A ono dneska, sice žijeme de facto se dá v demokracii, ale já jsem to tuhle nadhodil do jednoho rozhovoru a ten redaktor se docela dost jako stavil na zadní. Podívejte se, dneska máte novináře, který jako by tu práci měli sehnat. Dneska pracovní práce je hodně a pracují taky pro média, například Andrej Babiš. A jsou to lidi, kteří před několika lety tyto přístupy zásadně odmítali. Já to umím pochopit. Oni chtějí uživit svoje rodiny. A chovají se podobně, jako jsme se možná chovali tehdy my. Takže ono dneska soudit, to bych nechal historikům, ať se historici dělají, to jim patří. Ale ona ta situace je, samozřejmě jsou lidé, kteří drží svoje názory. Já třeba musím říct 168 a reportery ČT si velmi vážím. A mám strach, a taky jsem to v jednom prohlášení nedávno řekl, že to nemusí toto dlouho vydržet. Že to nemusí dlouho vydržet, protože mě už se zdá, že už ta normalizace někde i v těchto kruzích začíná probíhat. Myslím, veřejných sdělovacích prostředcích útok třeba na ČTK je známý. Takže já jenom to říkám jako připomínku, já to nikomu nevyčítám, ale prostě žijou lidi prakticky, pragmaticky a to není jenom v Česku. Jinak, co se týká té politiky k Evropské unii a podobně, se podívejte, Česká republika je součástí Visegrádské čtyřky a v té Visegrádské čtyřce naše přístupy České republiky jsou nejumírněnější. My jsme nejstřícnější v Evropské unii a podívejme se poslední dobou, jaké přístupy volí Rakousko. Také je to překvapivé, já bych to před dvěma lety v Rakousku nikdy nečekal, je tam mladý premiér a jejich postoje jsou velmi, velmi podivné. Takže mě to taky dělá problémy, my se s tím nějak budeme muset vypořádat, není na to jednoduchý recept, ale podle mě to stojí na určité hodnotové orientaci a nekřivit příliš to politické spektrum, protože si myslím, že by tu měla být nějaká demokratická levicová politika, nějaká demokratická pravicová politika. A měli bychom si umět i v tom naslouchat a samozřejmě je to soutěž a ty pravidla soutěže by se měly držet. Pan Farský. No,
Já myslím, že politici, ať chtějí nebo nechtějí, tak ovlivňují svým chováním, svým jednáním, svojí komunikaci společnost. Že ty stereotypy jejich negativního, zvláště toho negativního chování se přenáší přes sociální sítě a můžou ovlivňovat ve finále společnost. Proto třeba, když jsme hlasovali minulý týden o vydání nebo nevydání Ondráčka k trestnímu stíhání, tak já jsem hlasoval pro vydání, protože myslím, že překročil hranici slušné a přijatelné komunikace, když někoho obvinil z vexláctví a ještě ze spolupráce s STB. To si prostě, myslím, nemůžeme dovolit, protože když to začnou dělat politici, tak se to stane standardem ve společnosti a pak k nějaké větší agresi už je hrozně blízko. Tak třeba tohle je část práce, která si myslím, že byť ze mě a z mnohých další dělá nudný, necitovaný politiky, tak prostě to tak z mého pohledu má být. To, co mě v naší společnosti obrovsky chybí, a tím se vracím na začátek, jsou ty vzory elity a třeba i hrdinové současní, kteří by nebyli okamžitě zpochybňováni. Jak paní Němcová říkala, i vědec, který vynalezne lék, který zachraňuje lidské životy okamžitě, tak když si o něm budete číst těch neskutečných stokách, tak se dočtete, že to stejně dělá pro prachy nebo něco podobného. Vždycky jako zpochybňujeme ty, kteří by měli být vzorem. A ono bohužel, jak to křičí tak hlasitě a tak adresně a tím pádem se to dost často opakuje a cituje, tak se to stává pomyslnou většinou. Já si pořád myslím, že to většina není, že prostě jich je úplný minimum, jenom jsou víc slyšet. A tak práce je to o té trpělivosti k elitám se chovat slušně. Osobní jeden příběh. Já jsem šel v lednu za bývalým premiérem Sobotkou, který tou dobu ještě seděl ve sněmovně a přesto jsem byl 4 roky v opozici, já jsem mu šel poděkovat. Protože on 4 roky byl ve vrcholné pozici, reprezentoval tuto zemi, mohl jsem k němu mít hromadu výtek, ale myslím si, že z velké části to, že ta republika stabilně přežila relativně ty 4 roky, že nedoznali jsme zásadní škod, naopak, jako ekonomika roste, minimální nezaměstnanost a zakotvení hlídal, že to byla jeho práce. Já mu za to šel poděkovat. Bylo to fakt paradoxní situace, kdy on seděl skryt v poslanecké sněmovně, bych řekl, že mnoho poslanců ani už tu chvíli moc nevědělo, že tam je, protože on vůbec nevystupoval. Příkaz od současného premiéra a šéfa klubu, ano, byl nepustit ho do žádné viditelné funkce. A ten příkaz já jsem slyšel. Prostě on nemohl být ani předseda výboru, ani podvýboru, ani ověřovatel zápisu. Tohle, dokud budeme dělat, tak je to úplně špatně, protože my obrovsky plýtváme potenciálem. Pan premiér Sobotka 4 roky byl ve funkci, 4 roky měl přístup k tajným informacím, zprávy BIS, nejen ty veřejné vyvěšené, ale miliardové organizace na něj pracovali. Já myslím, že BISKA má rozpočet víc jak 2x větší než celá poslanecká sněmovna. A já myslím, že to dobře, protože oni hlídají bezpečnost v situaci, kdy ještě k těm výstřelům a útokům nedojde. A je to fajn, že to dělají. Když tomu připočtu vojenský zpravodaj, jsme povolili na 4x. Ale a on ty informace všechny má. Všechno, co si vyžádal, dostal. A my pak uděláme to, že ve sněmovně si nemůže vůbec dostat k žádný reprezentativní pozici. Ještě strana jeho podstatě obviní z toho, že může za jejich volební výsledek a skončí jako koncipient ve Vyškově. Což přirozeně vede k tomu, že dneska už zastupuje nějaký jako čínský společnosti, který si pro něj došli. No samozřejmě, protože v něm je tak velká hodnota a my, abychom ji, místo toho, abychom ji pro společnost využili, aby on dále na nějaké úrovni reprezentoval, a já jsem byl v opozici, já teď nemluvím jako sociální demokrat, který by tady obhajoval bílého premiéra za sociální demokracii, ale to je obecný problém, který tady máme. Prostě eliminovat, zlikvidovat, odstranit a to, dokud budeme dělat, tak ty možné kroky, co zmiňovala i paní kolegyně Němcová, ty kroky, přes které porosteme, tak jsou ty osobnosti a poroste přes ně celá společnost. Tak když si je budeme jako takhle likvidovat, tak jen ta společnost nemůže růst a
To není o souhlasu nebo nesouhlasu s politickým názorem. To je prostě o respektu k funkci. Teď by mohla být provokativní otázka. Takže přes ten odpor jako k Andreji Babišovi podpoříte, aby nějak jako mohl dělat třeba velvyslance v Maroku. Pokud nebude v tu chvíli odsouzen, tak ano. Já myslím, že i když mě to bude jako skřípění zubů, bolest veškerá, tak si myslím, že prostě člověk musí začít vždycky u sebe. A když to něco požaduje po ostatních a sám to nebude dělat, tak to nikdy mu nikdo nebude věřit a nikdy na něj nepřistoupí. Takže v tomhle případě odpověď jako je ano a tím jen jako chci doplnit tu podle mě neskutečnou krátkozrakost a toho, když se ty vysoce postavený lidi, do kterých bylo obrovsky investováno až v miliardách, v podstatě jako vyhazujeme. Pan Vokřál. Paradoxně, souhlasím. Ne, ale začal bych těmi elitami a respektem k elitám. Já si myslím, že jde do určité míry o trochu chybný výklad, jak si dnes vykládáme, co to je vlastně demokracie, protože my máme pocit, že si můžeme říct úplně cokoliv a urazit kohokoliv a to si myslím, že je špatně. A ono to bohužel pramení v mnohých případech, a budu to personifikovat směrem k nám, k politikům, protože moje 12letá dcera, když se mi napomenul za nějaká sprostá slovíčka, mi říká, no co ty mi vykládáš? Teď ti ekonomičtí, to je normální. A od tam to začíná, protože pokud ty děti jako toto vnímají, že je normální a že je normální někoho, aby to nevypadalo vůči mě, přes noc zaříznout a prostě jak si z té politiky třeba dostat a takto, tak pak ta společnost samozřejmě si tu demokracii začne vykládat trošku zvláštním způsobem. Z mého pohledu, já tomu říkám, jednosměrná demokracie. Dokud je to v mým zájmu, tak s tím souhlasím, ale v okamžiku, kdy to není úplně takhle podle toho mého, tak já to vlastně většinově rozhodování vůbec nebudu respektovat, protože já mám jiný názor a já vám řeknu a já to zbourám. A ta hodnota tady v tomto si myslím, že je strašně důležitá. Ono to souvisí asi s tím, že my slavíme 100 let republiky, ale je potřeba si uvědomit, že 50 let, znamená polovinu z toho jsme vlastně strávili v nesvobodě. A že je jenom velmi krátké období, kdy si vlastně uvědomujeme, co ta demokracie je, jak to funguje. Já tak trošku sleduju ten vývoj, jak se vyvíjí třeba východoněmecké bývalé spolkové republiky a západoněmecké. A ono to tam je docela vidět, jak se některé ty názorové věci, přestože je to jeden národ, vyvíjí odlišně. Jo, a je to souvisí to možná v některých věcech i s tím naším pohledem na to, tím vyšegrádským, když to řeknu, na to dění v té Evropě. Takže já si myslím, že s tím souvisí i to respektování těch elit a je to o nás, abychom opravdu s tím pracovali a pracovali dlouhodobě, protože to nejde takhle asi zlomit přes koleno. Dobře, já odpovím na tu otázku, děkuji. Co se týká toho aktu smíření, kde jsem vzal odvahu, no, já už jsem to říkal na začátku, mně prostě nepřipadly některé věci, že jsou odvážné, mně to připadlo, že to je normální, že to je správné a mohl bych tady vykládat o tom, jak jsem se strašně bál, já jsem se nebál, já jsem si prostě řekl v tu dobu a my jsme se spolu o tom vlastně bavili v té době, že to je prostě správné a že si za tím půjdu, no a naštěstí v tomto případě to dopadlo dobře, takže to je ten okamžik. Považoval jsem to za správné. Pán se styčenou pěstí. Poprosím diskutující, zda by teď už byli stručnější, protože se blížíme do finále, tak aby ještě tak aspoň dva dotazy zazněly. Tady. Dobrý den, já se jmenuji Adam Dudek. Já bych se chtěl vrátit zpátky k hrdinství a k nějaké odpovědnosti v politice, a teď myslím historicky. A chtěl bych se diskutujících zeptat, jestli vidí nějaké a jaké hrdinství v osobě Emila Háchy. Děkuji. Díky. Tak, kdo první? Paní Němcová. Já jsem přesvědčena, že Emilu Háchovi dlužíme ještě důkladné zpracování toho, co
ve své roli a ve své době dělal, ale opravdu důkladné, aby to nebylo jenom to malování o tom, že se podal ruku s nacistickými vůdci a já nevím, co všechno, když na druhé straně se ví, že také se pokoušel a byl v tom úspěšný zachránit i některé české lidi od koncentračních táborů a podobně. Čili tohleto si myslím, že je o sobě dlužíme, že ta jednostrannost, která je podávána jako téměř válečný zločinec a nepřítel tohoto státu, já si myslím, že to je pokřivené. Nejsem historik, nemám zpracované to téma tak, abych tady mohla vystřihnout pro vás nějakou odpověď, ale myslím si, že to nebyla plochá postava, která by měla být prezentována způsobem, který zatím jsme viděli a slyšeli. Pan Botřál? Já budu velmi, velmi krátký. Já jsem 28. října večer viděl provedení Libuše Brněnským národním divadlem, kde mimo jiné vystoupili v trochu parafrázovaných maskách všichni prezidenti, tak jak šli, smutný hrdina ve smutné době. Tak bych to asi charakterizoval. Pan Farský? Mně v hlavě utkvěla jedna věta od Karla Čapka z povídek z první a druhé kapse. A to je, on říkal v jedné fázi, tam nějaký soud a tam ten jeden soudce říká, kdyby soudcové všechno, ale naprosto všechno věděli, nemohli by soudit, jenom by všemu rozuměli. A já si vůbec jako netroufám jako soudit, protože to byla tak unikátní, výjimečná situace, která se v tom čase vyvíjela. On tam v nějaký pozici vstoupil, tehdy z jednoho z nejvyšších justičních osobností v republice, já nevím, jestli byl předseda nejvyššího správního soudu. Jako fakt skvělej právník, jako ale humanista zároveň, on tam nastoupil. A já, když se řekne Emil Hácha, tak já si jako spojuju to i s tím jako jeho úplně šíleným koncem, kdy ho nechali v podstatě umřít jako ve vězení. A to přenáším se na jinou postavu, na Edvarda Beneše, který to prostě jako, to byla jeho odpovědnost, kdy toho. A já si nemyslím, že to bylo tak jednoznačný. Myslím, že jako na něm jsou pozitivní i negativní. A když bych se podíval, tak musel být neuvěřitelně silná osobnost a že on věděl, podle mě, že jde do v podstatě mise, která skončí nejspíš. On věděl, že to musí skončit špatně, jenom nevěděl kdy. A možná nečekal, že ten osvobozený stát mu bude nakonec tím, kdo ho pohřbí. Kdyby soudcové všechno věděli, opravdu nemohli by soudit, jenom by všemu rozuměli, já zdaleka nejsem soudce. Pane Štěch? No, já začnu drobet jinak. Víte, vede se také diskuze o přístupu, chování, přínosu, hrdinství nebo zbabělosti Edvarda Beneše. Já osobně jsem názoru, že Edvard Beneš díky svým diplomatickým zkušenostem ty krizová období zvládl dobře a samozřejmě, co se týká roku 1948, tam to asi nebylo úplně jako v ažuru, ale on čekal, že tam bude přístup těch politických stran jinak a oni ho v tom nechali. Takže to se týká Beneše roku 1938-1939 odboj až po ty poslední dny února, tam jak si bych ho hodnotil kladně a samozřejmě ten rok 48, ten je asi komplikovanější a to také samozřejmě nejvíc můžou rozklíčovat historici, i když ty materiály, řada materiálů bohužel asi není dostupná do té doby, dokud se neotevřou archivy v Rusku. Ale co se týká Háchy, já musím říci, že politika je o symbolech. A dokud žijí lidé, kteří byli dotčení, který zaplatili jejich výzcí životy, lidé, kteří byli ve vnitřním odboji anebo byli na frontách, tak prostě k této osobě asi se nějak muselo přistoupit a dokud oni žijí, tak bych byl velmi zdrženlivý, abych to hodnotil nějak jinak, než se to hodnotí. Ale myslím si, že to objektivní hodnocení
provedou historici a bude to ještě pár desítek let trvat. Takže nevyjadřuju žádné příklé názory tak ani tak, ale já chci drobit tady tu diskuzi, která byla rozšířit a říkám, my nemůžeme zapomenout, že tady jsou ještě tisíce, statisíce rodin, který se aktivně zapojovali do odboje jak u nás, tak i v zahraničí a měli dopady a oni tehdy viděli, že ta politická reprezentace podobě i toho prezidenta slouží zlu. Tak oni to hodnotili a my nemáme sílu ani právo je nějak přesvědčovat. To musí jednou historický prameny vyhodnotit. To si myslím, to je můj názor. Samozřejmě to je věc, která může být různorodně chápaná, ale já ji chápu doposud takto. A úplně poslední dotaz, prosím. Tomu jenom dodatek, prosím, jenom jednu větu. Rozumím tomu, že všichni stojíme na straně obětí, nikdo nespochybňuje tady, že jsou, a já jenom jsem chtěla podepřít to, co jsem říkala na váš dotaz o doktoru Emilu Háchovi, podepřít tím, že můj dědeček byl popraven za druhé světové války v Buchenwaldu, takže já bych třeba mohla být ten, kdo by ukazoval i na ty české viníky a mohla bych říct, nebýt Háchy, tak možná by se historie vyvíjela jinak. Tak jenom to chci říct na dopovědění toho, aby nevznikla tady nějaká mýlka, že si neuvědomuje tragické osudy tisíců lidí českých během druhé světové války, ale to nám nebrání tomu, abychom velmi korektně a objektivně, ale ne my, ale historici zhodnotili roli člověka, jako byl doktor Hácha v té dané době. A úplně poslední dotaz. Děkuji. Dobrý den, já bych se vás chtěl zeptat, jestli by měly být univerzity apolitické a proč. Děkuji. Můžete, pane Štěchu? Já si myslím, že univerzity v podstatě nemůžou být apolitické, protože studenti je živý mechanismus a politiku děláte od té doby, co přijdete na zkoušky a uspějete a jste svjatý. Měly by být nadstranické. Neměla by tam být zanášena stranická politika. Měli by si studenti dát pozor na to, aby se nenechali nějak ovlivnit ani tím managementem těch vaků. Mně se moc nelíbí, že třeba někteří studenti jsem někde zjistil, že jsou v tom senátu, ale přitom mají pracovní poměr té univerzitě. To znamená, že jim nějak to vedení musí dávat tu pracovní příležitosti. Mně se to moc jako nezná. Já někdy mám pocit, že ta svoboda toho univerzitního prostředí je tady deklarovaná, je tady zákony zaručená, ale můžou být formy, které ve své podstatě skrytě nějak omezují. Takže určitě ty univerzity budou živý mechanismus, tím jsou politické, ale nadstranické, neměla by se tam zanášet za naše politika. To neznamená, tam nemůže přijít politik na besedu, ale měl by mít v sobě tu zdrženlivost, tu čest, že se bude věnovat tím tématům, který jsou všeobecná a nebude tam dělat žádnou skrytou předvolební kampaň nebo propagaci. Pan Vokřál? Já s tím mohu jenom souhlasit, ono totiž to není jenom o vysokých školách, já jsem zažil a teď jsem se zamyslel, protože opět moje dcera mi přišla ze školy, že tam přišel jeden politik před krajskými volbami a začal na základní škole těm dětem vykládat, koho mají rodiče volit. No to mi připadne úplně absurdní. Jo. No já to vím, já jsem okamžitě samozřejmě intervenoval, protože mě to připadlo Miroslava úplně Němcová děsivé. Říká, že to je proti školskému zákonu. Jenom to je opravdu děsivý fakt, to znamená, já souhlasím s tím, že prostě úplně apolitické zůstat nemohou, to bychom nemohli mít MŠMT a jiné instituce, ale na druhou stranu opravdu ta politika podle mého názoru do školy prostě nepatří, měla by se tam opravdu, a pokud ano, tak jenom v tom politologickém slova smyslu a opravdu realizovat ty diskuze z politiky na té nadstranické úrovni vyjádření svého názoru. Paní Němcová? Tak univerzita má být rozhodně apolitická, pokud se bavíme o budovách univerzity. Tím myslím ty zdi, podlahy, střechy. Ale pokud myslíme živý organismus univerzity a univerzita není nicméně než studenti, kteří tam docházejí, tak má být politická. Tam přesně kde jinde by mělo docházet k výměně názorů, tříbení názorů, schopnosti vnímat svět v souvislostech. Proč z toho vyjmout politiku? Proč je univerzita dost dobrá na to, aby se tam tříbily názory ve všech vědních oborech,
vedli diskuze na jakékoliv téma, jenom ne o politice. Copak politika je segment, který nepatří do demokratické společnosti? Copak politika je něco, co patří za dveře slušné společnosti? Copak nebudou z těch budoucích studentů politici na komunální, krajské, celostátní úrovni? Neměli by se v té věci vzdělávat? Neměli by naslouchat ty, kteří v ní teď jsou a něco jim mohou říct, mohou jim něčem oponovat, mohou jim předat nějakou zkušenost, ale samozřejmě, a to tady na tom se určitě zhodneme, s tím nebudeme mít žádný problém, že tam nemůžu předstoupit před třídu a říct, já jsem reprezentant Občanské demokratické strany a cokoliv děláme, dobře děláme a pamatujte si, že jedině nás máte volit. To přece o tomhle se nebavíme. To je tak triviální věc, že ji tady ani nemusíme zdůrazňovat. Já jsem zásadním zastáncem toho, že má být možnost, aby studenti středních vysokých škol se vzdělávali v politice, věděli o ní, věděli, co jsou to orgány zákonodárné, politické instituce, aby se orientovali v tom světě, který přece jim lajnuje ty parametry jejich života tím, že přijímá zákony a určuje jim, jak a odkud mohou. Přece to je podle mě klíčově důležité a odmítám hrát hru na to, že je to takové vznešené prostředí, kam ta špinavá politika nemá vstupovat. To je naprosté zkreslení a nepochopení toho, jak se společnost svobodná a demokratická má utvářet. Pan Farský byl velkorysý a nechal poslední slovo paní Němcové. A proto bych už teď poprosila, aby k nám na pódium přišel pan Jan Školník, zakladatel Agentury pro rozvoj Broumovska a iniciátor broumovských diskusí. Dobrý podvečer, protože vážení, tento ročník, pátý ročník broumovských diskusí je ve finále. Vážení a milí přátelé, já jsem rád, že můžu mít další slova, které budou pokračovat v těch našich diskusích. Chtěl bych moc poděkovat. Prožili jsme si 2,5 dne plných inspirace, aspoň věřím. Jsem rád, že někteří hosté to reflektovali přímo ve svých příspěvcích a budu doufat, že po těch mých slovech a po slovech pana děkana Lanžiho na mši, která se koná od 18 hodin v klášterním kostele svatého Vojtěcha, bude ještě mnoho dalších slov mezi vámi na cestě domů zítra, pozítří, a že si v sobě ponesete ty otázky, které tady byly diskutovány. Ukázalo se, že diskuze mezi osobnostmi, které stojí mimo aktivní politiku, jsou jaksi přístupnější, jaksi, že ten váš panel, a já jsem strašně šťastný, že jste přijali pozvání a že jste podstoupili tu těžkou disciplínu. Se nás nějakým způsobem vnitřně dotýká. Já jsem to cítil z reakcí publika, z reakcí lidí, kteří kolem mě chodili. A o to víc jsem ale rád, že jsme ho do programu zařadili po loňském pokusu, který byl ale vlastně svým způsobem trošku jiný, protože kdo jste tady s námi byli loni, tak víte, že jsme využili prezidentskou volbu a pozvali jsme prezidentské kandidáty. A protože broumovské diskuze se konaly asi 3 dny před uzavřením kandidátek nebo těch příspěvků, tak vlastně žádné diskuze jejich ještě neprobíhaly. A oni se tady setkali úplně poprvé v rámci těch svých setkávání, kterých potom měli neuvěřitelné množství. A myslím, že se vlastně teprve testovali, že to nebyla, že to nebylo tak komplikované, jaké jste to měli vy, protože řada z nich byli v tom veřejném prostoru, řekněme, nováčci, vy už máte za sebou spoustu ran někteří, spoustu událostí, které jste museli přestát. A já musím říct, že přesto, jak je to komplikované, tak já si strašně vážím té profese, kterou děláte, protože ta správa věcí veřejných není jednoduchá a bylo pro mě velkou zajímavostí a snad vás tím nebudu zdržovat, když jsme na včerejším odpoledním panelu měli
vrcholného představitele státní moci, pana generála Petra Pavla, a s ním na druhé straně seděl představitel v podstatě anarchistického hnutí, který stát neuznává. A přesto jsme dokázali diskutovat. Rozdíl mezi našimi hosty je daleko menší, než byl mezi těmito dvěma muži. A přesto tu diskuzi cítíme jako náročnou a komplikovanou. Ano, je náročná a komplikovaná, protože se týká našich každodenních životů. A všichni máme velkou snahu, aby ten náš prostor byl komplikovaný. To, co si každý z nás odnese o tom, jak kdo zpracuje se svým vnitřním světem, jak kdo posuzuje ty obecné situace a vyvozuje z nich nějaké osobní odpovědnosti, to je samozřejmě na každém z vás. A já věřím, že ty dnešní diskuze přispěly k tomu, že se budeme umět trpělivěji naslouchat a že za každým rozhodnutím jsou nějaké motivy, které třeba nemusíme v první chvíli vidět nebo jim nemusíme rozumět a přesto jsou v nějakém momentě pochopitelné. Paní doktorka by možná řekla, že se dají odpustit, ty lidi se dají přijímat srdcem všichni takový, jací jsou a utvářet tu společnou komunitu. Takže já už nechci dlouho řečnit, moc krát děkuju za to, že jste přijeli. Já moc doufám, že jste tady strávili krásný čas, že budete mít chuť se do Broumova na broumovské diskuze, ale nejenom na ně, vracet. A moc děkuji za vaši trpělivost při těch dlouhých, časově náročných diskuzních panelech a přeji vám příjemnou vši, případně cestu domů, krásné dny. Nasledanou. Děkujeme našim diskutujícím Milan Štěch, Miroslava Němcová, Jan Farský, Petr Vokřál. Děkujeme.